Cukrfrý podcast je a bude vždy zdarma a pro všechny. Pokud ale chcete mou tvorbu podpořit, můžete si udělat radost něčím z mého e-shopu cukrfreeshop.cz, kde kromě cukrfrý dobrod najdete třeba i kvalitní doplňky stravy, doplňky do domácnosti a další mé oblíbené produkty. Pokud se máme podcasty líbí, nezapomeňte kliknout na odběr podcastu, ať vám neunikne žádná nová epizoda. Vítejte u dalšího dílu Cukrchlí podcastu. Dnešním hostem je fyzioterapeut Petr Zahradník. Vítej Petře. Ahoj Janěk, děkuji za pozvání. Já děkuji, že jsi dorazil. Hned na začátek bych chtěla našim sledujícím přiblížit to, proč vlastně jsem pozvala tebe, protože ty nejsi jen tak leda, jaký fyzioterapeut. Ty neděláš tu fyzioterapii, dá se říct úplně klasicky, tak jak by člověk, když přijde k fyzioterapeutovi, tak by to očekával. V čem se liší ten tvůj přístup? Tak to je hned závazek na, na, začátek, že to nedělám jako, jako, všichni, ale já rád tvrdím, že je mnoho dobrých fyzioterapeutů určitě. Není to, že bych měl tyhle ty svoje ručičky nějaký zlatý nebo, nebo diamantový nebo jaký, ale čím bych řekl, jako, že se jako zaměřuju, tak je hlavně mít zájem o, o člověka jako takového. Jo? Že prostě ta, ta, medicína se dostala, nebo i ta fyzioterapie se dostala jako od toho člověka, na ten bolavý sval, na ty bolavé záda, nebo na ten dech jenom. A vlastně řešíme v podstatě jenom ten problém. A já díky tomu zájmu nejen o to tělo, ale o ten život a potom se vlastně dostaneme i k dětem, jsem přesvědčený, i ty děti mi to hodně ukázaly, že vlastně je to, je to o té energii, která v tom je. A, a ta energie, můžeme říct, že je přátelská a co bych jako ten společný jmenovatel je ten zájem. Že opravdu jako mě dost často se potom lidi ptají, když se vidíme po roce, po dvou, po třech, jak to, že si to furt jako pamatuju, to, o čem jsme se třeba bavili, nebo co dělají. No, a já jsem říkal, no, protože tam s váma žiju, protože mě to zajímá, jako co děláte. To není jenom taková to, ta fádní otázka, vlastně, jako co děláte, a jestli administraci, a nebo, nebo něco jiného, ale že to je opravdu jako ten zájem o toho člověka. A potom samozřejmě, tak jak jsem se vyvíjel, i profesně, ale i osobnostně, tak člověk si to začne víc a víc skládat, co to tělo vlastně ovlivňuje. No a já se troufnu si říct, že většina lidí potom jako potvrdí i to, že nejvíc to tělo ovlivňuje to, co si nosíme v hlavě. Respektive, jak jsme spokojeni nebo nespokojeni v životě, ve vztazích s dětmi a podobně. A můžeme to ještě říct, jak, jakým způsobem rozumíme i sami sobě a asi s, s tím okolím. Mhm. Tak to bych řekl takovou obšírně, že že jsem začal vnímat, začal jsem se víc lidí ptát ještě a, a samozřejmě, dělám různé nějaké aktivity k tomu abychom mohli případně tu osvětu dávat že to tělo je v podstatě taková vizitka toho jakým způsobem my my fungujeme v tom životě takže to bylo něco, k čemu jsi dospěl, dá se říct, postupně. Nejdřív si začínal klasickou fyzioterapii, kdy si vlastně řešil to, že mě bolí noha, tak si prostě řešil bolavou nohu. A co se stalo, že jsi začal vnímat to, že ta bolavá noha může mít spojitost i s mojí myslí nebo s mými emocemi? Byla to i nějaká třeba osobní zkušenost tvoje? Co ty jsi zažil sám se svým tělem? Já bych řekl, že to byla taková schoda, schoda okolností, která mě potkala jako v tom životě, ať to byl sport na vrcholové úrovni v dorosteneckém věku a potom, zra, potom zranění a, a, a potom právě vůbec zájem o to lidské tělo. A najednou mě to jako navedlo postupem času k těm dětem. To si pamatuju taky jak dneska, že jsem si přečet nějaký článek s profesorem Kolářem, která je vlastně taková a, taková modla nebo takový vzor v podstatě pro všechny studenty fyzioterapie v té době. A on tam psal, že jemu profesně nejvíc dali sportovci a malé děti. A, a to mi jako vůbec za, zaselo to semínko toho zájmu o ty děti, že jsem chtěl vlastně pochopit ty děti. No a, a potom vlastně i ta, takže to vlastně to byla kombinace toho, toho mého zájmu, těch vlastních zkušeností. A samozřejmě na začátku to bylo studium těla, Jo, já když jsem přišel právě na tu vysokou školu, tak se měl, tak člověk si musí projít těma různýma předmětama, aby věděl, kde jaká kost a jaký sval je, potom se to začne trošičku spojovat do nějaké funkce, proč, jak, jaký, sval se uh, účastní, třeba když zvedáme ruku nebo nohu, nebo, nebo když chodíme. No a, a, potom vlastně postupem času to bylo, už na škole jsme měli v podstatě jako psychosomatiku, ale to jako jeden předmět, a to je, kdyby to tam jenom jako prošlo okolo nás, že něco takového je, že vlastně ano, že, že to tělo ovlivňuje to nastavení té mysli, ale furt tomu jako člověk nerozumí, že to je stejně tak, když se jako bavíme, můžeme říct více laicky, nebo tak, tak ano, řekneme ano, to tělo reaguje na to, jak já se cítím, ale potom vlastně řada z nás nevíme, co s tím, jak se potom k tomu postavit. A potom posléze, když jsem více zajímal ještě o ty děti, tak ty mi vlastně ukázali, že, že ty děti jsou úžasný v tom, že oni na to reagují hrozně rychle. Hrozně rychle na to, jestli, když to je hodně zjednodušíme, jestli doma je pohoda nebo není pohoda. Protože ten standardní pohled na to, na to, malé tělíčko je to, že pokud máte třeba naši mokrk, tak ho nějakým způsobem musíme cvičit, dokud prostě ten krk nemá rovně. Ale už se moc nebavíme o tom, jakým způsobem k němu přistupujeme třeba, nebo jak s ním komunikujeme, nebo, nebo jak i komunikujeme doma. Protože zase to je to, co jako je neuvěřitelné, že ty děti vnímají úplně všechno. Jako každé, každé rozladění vlastně doma je, je, součást toho, toho potom, jak to tělíčko, v jakém napětí funguje. A jestli ten třeba ten krk na šikmo, jestli se mi rovná rychleji nebo pomaleji. Takže je to takové, toto to tělo je úžasné, že jak jsem říkal, že ono nám ukazuje, Ohromně rychle, u těch dětí ještě o to víc, ohromně rychle to, jestli jsme rozladěni nebo nejsme rozladěni, a, a je potom v podstatě na nás, co s tím uděláme. Mm -hmm. A zase, co bych ještě jen dopověděl, tak je to, že že stejně tak jako se učíme cvičit, třeba zdravotní cvičení nějaký, nebo dýchání, dýchání do, do břicha, tak je vlastně to, že, že máme nějaký postup, jak to dělat a ono, když to jako děláme, Řekl bych s rozumem a, a s určitou vnímavostí k tomu tělu, tak my ty výsledky vidíme. No a potom je ta paralela s tím životem, že vlastně my dost často nevíme, jak se k něčemu postavit, ať už v komunikaci, ve vztazích a podobně. <hým> jak tedy různé emoce ovlivňují naše tělo? dokážeš i nějak popsat, nemyslím třeba jenom ty negativní emoce, ale třeba i ty pozitivní, jestli nějak pozoruješ to, že třeba k tobě přišel klient s nějakým problémem a ty už si věděl, že ten problém je přesně spojený s nějakým psychickým naladěním nebo s nějakými jeho emocemi a že když ty emoce se třeba, když s nimi začal pracovat, tak se sám i bez třeba toho cvičení ten problém vyřešil. Dá se to tak říct? No, netroufnu si říct, že bych, ať už smutek, ono, když ke mně přijde někdo s bolestmi zad, tak úplně o těch třeba radostných, o těch radostných emocích nebo zážitcích tolik jako nemluvíme, ale spíš jako rozplétáme tu cestičku k tomu, co vedlo k těm bolestem. Protože ono samozřejmě nedávno, nebo včera jsem měl jednoho kamaráda, který se ohýbal jenom, jenom zavázat si boty a louplo ho v zádech. No a když jsme to jako rozplétali, tak ono samozřejmě, ta bolest nebo, nebo, ten ústřel v těch zádech, tak to je taková ta, takový ten pomyslný špička ledovce. No a teď je, teď je o tom právě, co k, tomu, co k tomu vede. Jestli jak cvičí nebo necvičí, bude začal chodit do posilovny, tak jako začal budovat, budovat svoji tělesnou schránku do, víc do, do svalů a do toho, ať to vypadá. Ale samozřejmě potom jsme se dostali k tomu, že, že měl velmi těžký na uh, období, prostě který trvalo 6 měsíců, ať už jako na poli pracovním nebo na poli osobním. Takže já si netroufnu si říct, že když bychom přišli, že třeba tě bolí pravý koleno, že to bude uh, záviset se, se, se svým vztahem s tvojí mamkou třeba nebo s tvým synem, to vůbec, to vůbec ne, ale je to o tom rozpléct trošičku, jako by tu. Tu, tu skládanku toho, abychom přišli na to, z čeho to je. A samozřejmě já rád jako, používám jako, to, to, že když tomu porozumíme, jako, to, proč se jako něco děje, a teď nemyslím i o tom těle, to, na, to je, na to je ta, ta fyzioterapie a ta medicína, o tom bychom se měli bavit, o té příčině, proč, co se jak děje. A, a to právě v tom je tam úžasný třeba, nám ukázal ten profesor Kolář, proč prostě palec u nohy souvisí s kyčelním kloubem a, a s postavením třeba hrudní páteře. Jo, ale potom přesně. že Proč se nám děje, že všichni voláme poklidu klidu v tom soužití, s kým žijem, nebo nebo s těma dětma, ale furt se nám to tak jako nedaří a nedaří uh, najít, tak to je právě to, co jsem se jako o co jsem se začal zajímat velmi in, in, intenzivně, a zase mi k tomu oh, ohromně pomohly ty děti. A to je právě to, co i v tom projektu životní logika, který jsme nedávno jako zahájili, tak, tak se snažím tak jako šířit a, a dávat do, do povědomí lidí, protože vidím, že řada z nás si ten život děláme složitý a na druhou stranu dost často nevíme, jak se k čemu postavit. Uhum. Ty tady hodně zmiňuješ ty děti. Říkal jsi, že ta fascinace vlastně tvé práce s dětmi je hlavně v tom, že na to reagují rychle. Čím to je, že s těmi dětmi se pracuje, dá se říct, asi lépe než s dospělými. <laughs> s dětmi, samotnými je to úžasný. Samozřejmě, nikdy je tam, je tam spojeno to i s pláčem, to, to, to mě samotného taky netěší, ale kdy se musí cvičit, ale někdy potom taky vidím, že, že i oblíkání třeba nějakého kojenečka, kterého jsme vyslekli, je někdy mnohem, uh, mnohem plačtivější, ještě, nebo spojeno s mnohem větším pláčem než samotné cvičení. Takže ono, vždycky to je dobré vyvážit. Ale zpátky k té k otázce. Uh, u těch dětí, já si, to, já si to vysvětluju tak, že to jsou prostě jako nepopsané listy že to jsou nepopsané listy a že vlastně to tělíčko se nějakým způsobem vyvíjí. Ono se vyvíjí, můžeme to nazvat podle nějakého programu, že prostě v třech měsících má umět, třech, čtyřech měsících má umět opírat se o lokíky, v šesti třeba se otáčet, v devíti být na čtyřech a okolo roku třeba stát, něco takového. A neberme to nějak šablonovitě, jo? vždycky je to všechno ten vývoj. No a tím, jak vlastně ono se to všechno vyvíjí, jak se to jako zapojuje a začíná zapojovat, tak vlastně to je taky, když začínáte trénovat nějaký sport, tak, tak vždycky jsou nejdůležitější ty začátky. já rád to připisuju takovému tomu, tomu prvnímu stavebnímu kamenu, který my vlastně stavíme ideálně jako na rovno, aby prostě to, co následuje nad to, tak aby to mělo tu pevnou, pevnou oporu. No a to je, tohle je moje vysvětlení, proč vlastně s těmi dětmi je to z pohledu těla, snazší ne vždycky, ale ale snažší než třeba s těmi, ne s těmi dospělými. Protože my už určitě furt to necháme v tom těle, že my už ty pohybové vzory máme nějak zafixované, ne třeba ideální, nebo, nebo držení těla, už nějakým způsobem to máme i naučené, odkoukané, zafixované. No a teď do toho vstoupit, tak je někdy náročnější, už to je jako velký předpoklad toho, že ten dospělý sám bude chtít aktivně. S tím něco dělat. No, a potom zase se dostáváme k tomu, že to je zejména na, na, na nás. Mm -hmm. No A ještě bych jedno pověděl jenom to, že že s těma dětma je to, je to snazší, s těma rodičema někdy náročnější. Mm -hmm. Ale tak tak to je. To, to věřím. Já ještě, když jsme u těch dětí, tak ty hodně zmiňuješ i práce s, vlastně nebo vnímání i energie. A říkal si, že. Ty děti hodně ovlivňuje nějaká právě energie rodičů nebo nějaké jejich nastavení. Jak jsi k tomuhle došel? No. Uh, já jsem měl obrovský štěstí, že jsem potkal jednoho kamaráda, který mě zas, zasvětil nebo ukázal mi v podstatě Alberta Einsteina. Do té doby jsem věděl, že mu nějaký Albert Einstein, byl, že měl takový šedivý vlasy a, a, a knír. A, byli jsme se o, o, té energii. Že v podstatě, že Albert Einstein, když to hodně jako zjednodušíme, tak v podstatě řekl, že všechno ve vesmíru je energie. A takže jenom abychom to uvedli jako na pravou míru, že to není o tom, že tam vidím nějakou auru okolo těch dětí nebo okolo nás, ale že to je prostě o tom, o tom co, co vlastně jako, jako, my vyzařujeme, ale v té, v té komunikaci. A já rád říkám, že, že je to tak jednoduché jako s těmi dětmi, že jeden tatínek mi říkal, no já vím, že my, když jsme v pohodě, tak oni jsou taky v pohodě. A ono samozřejmě, ono to, jde, ono to nejde popsat fyzikálně, tohle, ale je to o tom, abychom si to všichni jako uvědomili, že prostě ta komunikace tou energií tady existuje, že jednoznačně funguje a jenom my sami jsme zodpovědní za, za právě tu naši energii, kterou působíme do toho okolí. V tomhle tom si troufnu říct, že jsem jako začal nejen to chápat, tomu rozumět, ale předávat to právě těm rodičům, který potom, když na to slyší a změní to, tak najednou vidí ty obrovské změny velice rychle. A to je právě to, že, ještě to řeknu jinak, já když jsem vystudoval vejčku, tak jsem se to slovíčko energie téměř až bál jako vyslovit vůbec, protože jsem si říkal, tak já tady vystuduju. V podstatě takovou exaktní vědu, a najednou přesně tady budu říkat to slovíčko jako energie ve smyslu nějaké komunikace a, a, a nějakého, nějakého takového čarování. Ale právě ty děti mi ukázaly, že ta komunikace tou energií jednoznačně existuje a že bychom ji měli vnímat. Ono totiž potom, když se člověk se o to zajímá, tak najednou k vám přijde taková jako základní teze obchodníků, že energie prodává. A to je právě to, co. Si můžeme teď všichni jako uvědomit nebo zamyslet se spíš nad tím, jakým způsobem právě se s někým rád vídám nebo s někým si rád nevídám, a proč to je? A nemusí to být jenom právě ta slovní komunikace. Já tohle všechno vlastně chápu, já jsem se i o. Energie, dá se říct, zajímala už předtím, než jsem byla těhotná. Snažila jsem se samozřejmě, aby během těhotenství bylo všechno, co se mohla ovlivnit, v pořádku. Bohužel nastaly situace, které jsem ovlivnit nemohla. Nicméně, taky jsem to vnímala tak, že když byl syn, ještě Miminko, takže když já jsem byla v pohodě, tak byl taky v pohodě. Ale teď, když mu jsou dva roky, tak často je to i obráceně, že když on není v pohodě, tak já nejsem v pohodě. Myslíš si, že vlastně to dítě, protože mě z těch tvých rozhovorů, které jsem viděla, a nebo které jsem četla, tak to na mě hodně působilo tak, že vlastně uh, ti rodiče jsou zodpovědní uh, jako stoprocentně za to, jak se to dítě cítí. Ale nemůže to dítě mít nárok taky se cítit jako blbě, když to takhle řeknu, prostě být plačtivé, nemít náladu bez ohledu na to, jak jsou naladěni ty rodiče, protože třeba věníkovi rostou zuby, a jako vnímá to hodně, na to hodně citlivý a já můžu být sebe víc v pohodě a on prostě v pohodě není. A samozřejmě potom, když ta maminka není vyspala a to dítě je takový, jaký je, prostě ho to bolí a celý den pláče a vysí mamince na krku, tak ta maminka jako je těžký, aby byla v pohodě. Vnímáš to opravdu takhle, jak jsem řekla, nebo jak to na mě působilo z těch rozhovorů, že vlastně ten rodič stoprocentně ovlivňuje tu náladu toho dítěte, anebo má to dítě právo na to taky nebýt v pohodě bez ohledu na to, jak se cítíte rodiče? No, já jsem zastánce toho, že ty děti jsou dokonalí. Jsou opravdu takový jako nepopsané listy a řekl bych takový jako přednastaven na spolupráci ve všech ohledech. A ono samozřejmě ten, ten Beník už ve dvou letech něco zažil, něco prožil, už nějaký přístup a to, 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 ne, není to nikoho soudit jo, vůbec, jako kdo na to kouká nebo, nebo to, o čem mluvíš ty. Protože my vlastně, když jenom z logiky věci, když tomu dítěti dáme nálepku, že je plačtivý nebo že po babičce takový, nebo po tatínku, nebo po mamince takový, nebo makový, tak vlastně má nálepku a je vymalováno. Ale potom, pokud já se budu jako snažit to rozpléct, zase to, proč to tak je, proč třeba je teď jako, jako nevrlej, nebo proč je plačtivý, nebo proč je i unavený, jako i, to, i, to, všechno zapadá do té skládanky, kde já hledám tu cestu. Pokud vlastně si dám, a to, jak říkám, to je můj pohled, na to samozřejmě je to o tom, ty jsi zmínila to slovíčko zodpovědnost a já právě v těch různých rozhovorech, nebo když se takhle jako bavím na kurzech a podobně, tak narážím na to, že my vlastně tu zodpovědnost úplně jako za to nechceme. Protože samozřejmě, že každý z nás jsme nějak vědostli, nějak jsme byli vedeni, a no, v nějakém prostředí jsme samozřejmě i fungovali a to nás do velké míry formovalo. A teď samozřejmě, když máme děti, tak potom tyto vzory, třeba i nevědomě, nebo dost často nevědomě, vlastně předáváme na ty děti. A teď já rád říkám, že už jenom když lidi přemýšlejí o tom mít děti, tak by bylo taky fajn se jako zamyslet nad tím, do jakého prostředí přichází. A nemyslím tím jenom jako materiálního, ale samozřejmě i do, takového, do toho vztahového, ať už je to s tím partnerem, nebo budoucím tatínkem, nebo se svojí mamkou, že jo? Nebo, nebo s tchýní a podobně, nebo v té širší rodině. Tohle to všechno je takový z mého pohledu ohromně důležitý, aby potom právě to mohlo, jí, aby to mohlo, mohlo pokračovat v té, v té spolupráci dál. Protože Nedávno mi jedna kamarádka říkala, měla nemocnou, nemocnou holčičku, dvou a půl letou, a my se hodně bavíme o, tom, o tom přístupu, aby si právě hledala, hlídala tu svoji energii nebo náladu nebo, nebo to své rozpoložení. A měli COVID. A ta holčička se tak jako ve dvě ráno probudila, tak jako, že se jí hůř dýchalo, trošku kašlala a ta maminka, seš, seš v pohodě, Mariánko? Ono, jo, a tak zase se usnula, se tam trošku mlátila v té, v té posteli, jakože prostě ta, ta nemoc jako v ní byla. A zase se tak jako probudila, zase si sedla, tak zase, Marianko, jsi seš pohodila. Jo. A já jsem jim potom jako říkal, víc, že to jako nezdatečná. A to, a to je právě třeba i, i k, těm, k, tomu, k těm nemocem, nebo k těm bolestem, nebo i k tomu rozpoložení, dost často říkám, že, že my nemusíme utvrzovat ty děti jako by v té, tou energii v té nemoci. To je naopak, jako, jako zvládáš to, nebo jak to vypadá s těma zoubkama dneska? Dneska bolej, nebo nebolej, nebo už, už je to lepší, už je to na dobré cestě. Jo, a to je právě to, že, že, ta energie vlastně nás zase jakoby vytahuje v podstatě i z té nemoci. Jo, já si myslím, že každý z nás známe to, že když toho třeba máme hodně a do té hlavy si dáme ještě, že toho mám opravdu hodně, tak mě to ještě víc položí. A stejně tak ono to ve zdravém těle zdravý duch, a on to můžeme mi opak uh, otočit, jo? Že, vlastně, když, že, ta, že, ta, energie vycházející z té naší mysli, ať už je to sami k sobě, anebo je to k těm dětem právě, tak ta léčí. A tato mění, ta to mění. Ta, mění, můžeme říct, jako to právo těch dětí být takový nebo, nebo takový. Jo? A to je právě co třeba, se možná odlišuju od, od, pohledu třeba psychologie, jako standardní nebo, nebo klasický, že, že, prostě nenálepkuju ty, ty děti. Jo? Že mě to dává ohromnou, ohromný prostor na tom, abych já na sobě pracoval, abych pracoval prostě, abych porozuměl sám sobě, abych tu energii opravdu si držel ideálně jako vždycky, nebo alespoň v přítomnosti těch, těch nejmenších, těch dětí. A nebo potom samozřejmě v tom prostředí, v kterém funguju. A to je právě to, co dost často my dospělí, já neříkám, že to máme jednoduchý, to vůbec ne, nebo každý to má různě těžký nebo nebo jednodušší a podobně. Ať už, že jsem v celé rodině, v jiné rodině, jak jsem vyrůstal, nevyrůstal, ekonomicky, jak na tom jsme sociálně, rodině. Ty, ty podmínky jsou prostě pro všechny samozřejmě jako jiný. Na druhou stranu tu, to naše naladění tu naší energii, tu vnitřní, jakoby vycházející právě z těch z těch myšlenek, tak tu můžeme, řekl bych, bezplatně ovlivnit všichni. A jediný co co tam vnímám já, tak musíme vědět jak. A potom je to spojeno už s tou zodpovědností a s tou důsledností. Mm -hmm. uh, já budu upřímná, Petře. Mm -hmm. uh, musím říct, že tohle, co tady všechno říkáš, tak předtím, než jsem porodila tak bych ti kývala a říkala ti, hmm. jo, takhle to je, to je super, já se o to snažím a vlastně to takhle mám. E, jako pracuji na tom hodně let a daří se mi to a mám to takhle. E, potom, co dva roky nespím a jsem vlastně s dítětem téměř pořád jenom já, tak je hrozně těžký najít, když mluvíme o těch energiích, najít energii na to, aby si vysílal jenom hmm. tu pozitivní energii. Jo. Jo a uh, samozřejmě je to potom něco jiného, jak říkám, když a myslím si, že je to i něco jiného třeba pro toho tatínka, který uh, i přesto, že třeba pracuje celý den, tak ale není pořád v tom jednom kole s tím dítětem a uh, než pro tu maminku, která je opravdu jako vyčerpaná. Jo a ono se to sice jako hezky poslouchá, a jak říkám, já jsem to i praktikovala, snažím se to praktikovat. Ale uh, prostě v některých situacích, uh, zejména jako poslední dobou, je to fakt hodně těžký, až uh, mi to přijde nedosažitelný. Uh, vím, že ty jakoby nemůžeš to z té pozice maminky prostě chápat, protože jsi to nezažil a to je prostě nepřenositelná zkušenost, nic vezlim. Uh, nicméně, jakou teda bys měla radu pro takhle vyčerpaný maminky? Myslíš, že si to dělají sami těžší, než no. to mají. Já mám ohromnou radost, jako že, to, že jsi to zmínila tohle, jo? protože ono, jako ten, ten všelék na tohle je na to nebýt sama. Ty jsi říkala, že dva roky jsi v podstatě jako na to sama. Jo? A, a, to, je, to je odpověď v podstatě jako na všechno. Jo, že prostě jenom si a to, to nejako, jsem nejako neřekl já, nebo nevymyslel, jo? že ta příroda vlastně to udělala tak, že jsme žili v nějakých skupinách lidí, jo? Že, že, vlastně i když se podívám jako do historie, že jo? nebo do blížší historie, tak si většinou ty ženy pomáhaly. já pocházím z malé vesnice a rád používám jako ten příklad, že si pamatuju ještě babičku, byla tam moje mamka, jedna teta, druhá teta, babička třeba s jednou tetou dělali oběd, dvě mamka s tetou nás hlídali společně s bratránkama, aby jsme se neutopili v návesáku a podobně. A chlapi byli na stavbě v lese nebo na poli. Jo, a vidíš to, že prostě tam byl nějakým způsobem, když to jako nazveme ženský a mužský svět, který prostě potom ve finále spolu spolupracoval. A to je právě to, co, bychom, co se v dnešní době úplně jako rozpadlo. A nedávno jsem poslouchal Gábora Matého, což je kanadský psychiatr nebo psycholog, tak on ho říká něco podobného, že vlastně, že ta, ta v dnešní době se vlastně to soužití těch lidí ne, neuvěřitelně izolovalo na ty, na ty vlastně jako muž, žena, dítě nebo děti. A to je právě to, co, to, co bychom... Protože on je to jako kolorit těch maminek, co ke mně chodí. já na, jako v úzovkách rád říkám, že prostě každá maminka, která ke mně přijde do ordinace, tak má společný to, že je vyčerpaná. Jo, a já, proto já to rozumím, ač jako nejsem žena ani maminka, ale hodně se vás ptám, proto jako si troufnu říct, že, že jako, do toho jako by vidím, jako, že, že, to je náročné jako to ustát právě proto, když, když tom jsem sama. Jo, protože ono potom jsou ty, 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 příběhy neuvěřitelný, jo? že mi říká jedna maminka, že si tak těšila na to, na to mateřství, jak bude tady jako v Praze si, si, chodit vlastně jako s tím kočárkem a chodit si jako na ty kafíčka a podobně. No a, a říká mi, že ty čtyři měsíce je na Red Bullu, aby to nějakým způsobem prostě zvládla. Jo? a to je samozřejmě, mě to líto, mě to líto jakoby těch, těch, dospělých, nebo vůbec jako, že to, že prostě najednou jsme uvrhlí do tohle toho vlastně uh, stavu, ale potom právě říkám, no ale podívejme se, co ty děti potom. Jo, ty děti v tom musí fungovat. A já jsem říkal, ano, pro nás je to náročné, určitě. Ale potom podívejme se, jako ty děti jsou v tom najednou úplně nevině. A zase to musím jako doříct, nebo doříct, že že to opravdu není o tom, aby si člověk, někdo říkal, ty, brde, tak já jsem šílená nebo prostě hrozná máma, nebo, nebo cokoliv to. Ale všechno by to mělo vést do toho, ať hledáme tu cestičku. Jo, a ta, ta cestička je v tom pro ty maminky z mého pohledu a v ideálním případě prostě v tom nebýt sama. Jo, a ono, to se to, i takhle se to jako jednoduše řekne. Že jo? Já nebýt. pořád čekám na to, až mi řekneš jak, nebýt sama. <laughs> no a, a, tak, ať je to to, že jako my tady, že u nás nebo v, tý, v tom západě jsme hodně jako navázaní na tu rodinu. Jo, a ať je to právě jako s mamkou, že si rozumět, nebo s tchýní si rozumět, nebo prostě mít nějakou uh, kamarádku známou, která mi nějakým způsobem prostě je, je, ráda pomůže, nebo, nebo ráda je s náma. Jo? Že prostě ta zase jiná znám, jedna, známá, ta je samoživitelka, maminka, tak ta žije třeba se svojí sestrou. Jo, a, a najednou se jako vlastně pomáhají v té výchově, ten, ten chlap nebo ten tatínek od té holčičky je tam tak jako jenom, jenom jako okrajově, velmi okrajově. No a najednou oni každý večer mají poradu nad tím, co si, co si uvědomili, co, co, co se jim podařilo, co se jim nepodařilo. A, a to víš, že jsou propady. Něko nic není ideální, ale jako díky tomu, že se, že se bavíme a že ona se to právě jako hledat, co se jako uvědomuje a chce jít tou cestou, tak najednou vidí, že s tou, s tou holčičkou třeba je to jako lepší a lepší. A to je právě to, že ono, nejde bohužel lusknutím prstem. A přál bych to všem, přál bych to všem maminkám a i všem dětem, prostě, abychom luskli prstem a řekli si, jo, ty, tak, tak, teď, teď to, teď, to, máme takhle a bude to skvělý. Ale ono je to samozřejmě na, jako na té cestě. Jo? Na, na té cestě jako se opravdu obklopit jako lidma, který, který jsou ideálně jako v tom stejném na, nastavení k těm dětem, protože ono samozřejmě co si budeme, nebudeme si nic, jako, že si s těma nejbližšíma dost často nerozumíme ať už jsou to jako naši rodiče nebo, nebo prostě to, to, okolí. No a teď, te jde o to, jakým způsobem já tomu půjdu naproti, abych prostě jako na to sama být nemusela. Jo, ať jsou to, jsou, to, starší paní třeba, které, které rády hlídají, jo. zase jako jiná maminka má sousedku, která je 65, už je v důchodu a, a, v podstatě je u nich pečená vařená tady, jo, a, a má, tu, má, toho kloučka ohromně ráda. Jo, tak i to je pomoc. Jo, ale přesně tak, co já taky vidím na třeba naší generaci, tak je to, že si to tak jako chceme dělat hodně po svém. a hodně právě jako solitérně. A jestli to vychází více ze západu, jakoby, jako kulturně nebo civilizačně, to já nevím, ale potom právě, když se podíváš, ať už do té přírody nebo do těch východnějších jako kultur, tak tam jako v podstatě ten ženský svět funguje furt. Jo, a to je zase jako zpátky třeba k té vesnici, proto já jsem velký jako zastánce třeba jako těch, těch vesnic nebo, nebo té pospolitosti, prostě ať, ať, tam fungují lidi jako pospolu, tak i to je třeba nějaký návod. Mm -hmm. No, ona, v dnešní době, co si budeme říkat, vesnice už není vesnice, co byla dřív. My totiž na vesnici bydlíme a uh, potkávám tam taky maminky s dětma, ale ty to mají buď stejný nebo v uvozovkách horší že uh, nemají třeba kolem sebe vůbec nikoho. Já teda žiju se sestrou taky, ale tam má ještě víc práce než já, protože vede náš e-shop a myslím si, že to je právě Vlastně, protože nad tímhle přemýšlím, nemyslím si, že by to od přírody mělo být až takhle jako náročný, protože potom by jsme asi moc jako lidstvo nepřežili, kdybychom měli všichni jenom jedno dítě a byli z toho vyřízený. Nicméně já vidím problém jednak v tom, že prostě ženy často jedou v mužské energii a mm, jsou třeba manažerky e-shopu, jako je moje sestra, a, nebo jako já se snaží uh, kromě, uh, kromě mateřství i nějakým způsobem vést tu firmu. Uh, druhá věc je ta, že ty rodiny jsou prostě jak se říká, nukleární. Je to prostě tatínek, maminka, dítě, tatínek je celý den v práci, maminka je sama s dítětem, babička bydlí na druhé straně republiky, nebo se s babičkou nebaví. A to je prostě, to je prostě ten problém. Takže jak, já, jak ty si říkal, tak samozřejmě bych jako ráda měla kolem sebe ty ženy, ale jak říká maminka, bydlí tři hodiny od nás a vlastně mi z toho vychází jediná možnost, že si prostě najdu chůvu. Jo, já jsem se tomu dlouho, dlouho jako bránila, protože samozřejmě um, jako jak si říkal chceme si to dělat po svým a o, asi jen tak někomu bych dítě nesvěřila a to i přesně z těch důvodů, který ty si říkal, že máme různý vzorce, máme různé jako způsoby, o, jak komunikujeme a najít někoho, kdo bude jako komunikovat s tím dítětem tak, jak ty by si představila, zase není úplně jednoduchý. Takže já jako nechci hledat důvody, proč to nejde, ale snažila jsem se vlastně celý ty dva roky se snažím najít jako něco, jak by to fungovalo. párkrát u nás byla paní, paní nahlídání bylo to skvělý, akorát že prostě na té vesnici je to jako těžký, ta tam dojížděla, ale nebudu zacházet do detailů. Prostě to nevyšlo, a, ale mě se strašně jako rozvázely ruce tím a bylo to skvělý, takže jsem si to vyzkoušela na 14 dní a za sebe můžu říct, že jako by to mohla být ta cesta, jenom prostě jako najít někoho, komu se dá takhle důvěřovat. Já, já. Nicméně to jsme si teda trošku jako od, odešli od, od té fyzioterapie. Já ještě jim to no, dopovím, jenom no. tak jako snad a v krátkosti, že ty jsi tam totiž řekla jako spoustu věcí, jako ve smyslu té mužské energie, vůbec jako i toho stavu, jako, vůbec, jako co musíš jako žena obsáhnout a, a jako jak jsme vedeni a podobně. A já rád jako říkám, že ono je to důležité pochopit všechno jako v nějakém kontextu té doby, ale nejen té doby, ale i historie. Jo, že podívat se prostě na tom, když jenom ve rychlosti zkusíme se takhle podívat na prostě tu civilizaci, tak my jsme se furt snažili nějakým způsobem jako fungovat, ať to byl matriarchát, patriarchát, čovinismus, ta, ta, moderní doba, že to nazveme feminismus, to je by jedno, nějakým způsobem prostě furt se snažíme hledat to prostě ideální soužití a ono to furt jako, furt nám to nějakým způsobem uniká. A to je jenom právě se to jako zařadit do toho, do toho vývoje, jo? Že, že prostě ano, jestli ten západ prostě je ta správná cesta, já úplně o tom nejsem přesvědčený. Jestli bychom se neměli jako víc orientovat k té přírodě a potom k těm dětem, a právě hledat tu cestičku, protože úžasný prostředek třeba v těch vesnicích jsou jako komunitní nějaký party, ať už rodičů, maminek nebo čehokoliv, protože toto to v té mé vesnici jsem měl takovou myšlenku prostě udělat tam takovou jako komunitní miniškolku prostě pro čtyři malí děti, které tam jsou a který by prostě postupem času mohli, mohli fungovat i jako, jako, jako domškoláci nebo jako, jako, prostě jako ve škole jako samostatně, tak, tak to takový jako, že že dobré je, hledat tu cestu. O něco hmm. podobného se, se teda taky snažím yeah. a snad, snad to výjde. Hmm. Uh, ty jsi tady zmiňoval, když se teda vrátíme k tomu, k tomu tělu, že velkou roli také hraje to, jak dýcháme. Uh, proč taková spousta lidí, nebo dá se říct, jako skoro všichni dýchají špatně, to by mělo být něco přirozeného, co děláme od přírody správně, tak proč tomu tak je? Hmm. Uh... Ono to svým způsobem koresponduje s tím, o čem jsme mluvili jako před chviličkou. Jo, že vlastně ten, ten dech, že to je to základní vitální funkce, která je ohromně provázaná s tím naším nastavením, jak se cítíme jako vnitřně, teď myslím, toto myšlenkové rozpoložení. A ať je to dech, ať je to svalové napětí, ať je to srdeční frekvence, ať jsou to řada dalších fyziologických nějakých procesů v tom těle, tak na to ohromně jako reaguje. A já rád těm svým pacientům říkám, že ten stres bohužel nějakým způsobem jako lusknutím prstu nevyřešíme, ale můžeme ovlivnit to, aby to naše vnitřní jako napětí se nepropisovalo například do toho dechu a nebo do těch napnutých trapezů nebo, nebo do bolestí mezi lopatkama a nebo nebo to, to, jako celkově. A to je právě potom, že, že ten dech je svým způsobem to, že my začneme dýchat jako rychleji a třeba zvětšíme jako kapacitu plic, tak to je, to je přirozená fyziologická reakce na to takovýto uh, utéct anebo bojovat. Že jo? A to je, ale jako ta, ta, reakce by měla trvat pár vteřin, jestli, že než, než, teda uteču a nebo někoho přeperu. No ale my, protože v tom, v tom způsobu vlastně toho dnešního fungování toho světa fungujeme v tom stresu a v tom napětí prostě furt v podstatě, když tak řekneme, tak to, to, tělo si vlastně zapamatuje tenhle ten vzorec a my potom vlastně vůbec ne, neumíme změnit ten dechový vzor. Protože když, já se, když ke mně někdo přijde poprvé, tak je to dost často tak, že vlastně vůbec jako neví, co to znamená nadechnout se třeba do břicha, nebo jenom uvolnit dech. Protože ono dost často stačí, jenom když povolíme ten hrudník, tak a chviličku počkáme, dáme mu to, to, tomu tělu takový jako čas na to, aby se jako odpočinulo, tak najednou ten dech se dostane do toho břicha úplně přirozeně. Proto nám to zase ukazují ty děti v nějakém období třeba z těch 6-7 měsíců, kde tam dozrává tenhle ten vzor jakoby toho dýchání a ono potom, než ty děti začnou nějakým způsobem právě nasávat víc tu, tu civilizaci, ty, ty, tu, tu nespolupráci s okolí, tak ten dech tam prostě je úplně přirozeně. Takže to je jenom jako odpověď vlastně na to, kde se to ztrácí, proč se to ztrácí. A stejně tak teď je to víc jako k tělu, že, že se jednoznačně vyplatí to jako pracovat na tom, aby třeba ten dech jsme uměli ovlivnit, nebo abychom ho dokázali uvolnit směrem jako do břicha. Jo? stejně tak taky, co vidím, že nebo poměrně často, že my se snažíme, kdo je tím takový jako už trošku načichlej, už něco ví, tak se snažíme jako dejchat hodně jako balonovitě ale ono by to mělo být právě jako o přirozenosti. A to se taky trošičku vytratilo i z toho, i z toho cvičení, třeba s tím, s tím naším tělem, že my se hodně snažíme a už to je vlastně jako nějaký napětí, že se hodně snažíme a nám to furt jako nejde a nejde a nejde. Jo, řada, řada třeba lidí, co chodí na jogu nebo i instruktoři jogy, tak ke mně přijdou a říkají, no tady to mi jde, tady to mi ale furt s tím dechem mám takový nějaký jako problémy, tam se mi to furt nedaří. Já jsem říkal, no a dost často se dostáváme k tomu, že to je právě spojený s tím, že enormně chceme. Že prostě enormně na sebe tlačíme v tom, že prostě to musí být víc tady, nebo víc tady, nebo víc tady. A vlastně taková ta, ta lehkost bytí se potom bohužel vytrácí. A teď myslím jako k tomu tělu. Mm. No, že to tělo prostě, a to vidím i na třeba na své zkušenosti nebo nebo zkušenosti i s těmi svými pacienty, o které se, se tímhle tím stelem bavíme a oni se tím nechají inspirovat a vedou se tím tak najednou se to tělo, jak kdyby se uzdravovalo samo, což je neuvěřitelný. Jo, já, já jsem velký jako zastánce toho, že jako takový ty samo léčby toho těla, ale musíme mu dát podmínky. A ty podmínky můžou být právě v tom, jako netlačit na něj. Jo, a to se bavíme furt jako k tomu, k tomu, tělu teď. Ta hlava, to je, to je jako ten, ta nadstavba samozřejmě, ale zase to vrátím mnou k té myšlence, že můžeme udělat řadu věcí pro to, aby se ten stres nebo to napětí nebo ta civilizace nepropěla do toho našeho těla. Když se teda vrátím, dá se říct úplně na začátek, tak jednoduchá otázka. Proč nás tedy bolí tělo? No, jak na to odpovědět? Proč nás bolí tělo? to tělo, jak jsem, jsme bavili o těch dětech, jako o tom, o tom, jejich projevu, ale to o tom, o tom dětském tělíčku, tak ono v podstatě, ono se vyvíjí a ono nějak dozrává z takového malého chuchvalečku, že jo, potom, potom porodu v tom novorozenečku, a ono se tak jako napřímuje a najednou jak kdyby tak jako rozkvétalo vlastně do toho napřímení a v tom roce, roce a půl ve dvou začne prostě jako těpat po těch dvou, ale jako krásně jako napřímeno. A tam si můžeme představit to, že, že vlastně ty svalíky, že každý svalík, když to hodně jako zase zjednodušíme, že každý svalík na těle má nějakého kamaráda. A ty svalíky, jako z toho chuchvalečku se tak jako napřimujeme do té, do zpříjmené té polohy, tak ty kam, ty, z těch svalíků se sta, právě začínají dělat ty kamarádi. A my potom jako různými, různými vlivy, ať je to škola, škola, vztahy, prostředí, v kterém jako žijeme, tak vlastně jako se dostáváme zpátky, jak kdyby do toho chuchvalečku. A vlastně z té harmonie, z té vyváženosti těch kamarádů se zase stávají takový jako nekamarádi, nebo takový nepřátelé, bohužel. No a v tomhle tomu proto já mám třeba rád, ať už jako cvičit podle těch malých dětí, ale i, i cvičení typu jógy nebo, nebo taiči, to jsou zase vlastně ty východnější směry, které vlastně, když si jenom představíme, jako v čem oni pracují, nebo z jaký princip vlastně toho, toho cvičení je, tak je to napřímení, že vlastně jako, to jenom když my se dokážeme jako napřimovat a zase přirozeně jako ty děti, tak, tak úžasným způsobem můžeme působit na to naše celé tělo. Protože mám takový jako hezký příklad, že řada z nás, nebo někdo z nás máme třeba i plochý nohy. A ono je neuvěřitelné, když já si představím jenom takový hélový balonek, který mě vytahuje takhle směrem ke stropu, tak najednou ty nohy udělají takovou jako aspoň nějakou klenbu. A to je právě jakoby ten krásný, krásný, vztah toho, jakým způsobem i ty nohy reagují na to napřímení třeba té páteře a toho uvolnění třeba toho hrudníku. A to je právě jako ta, ta, odpověď, proč nás teda bolí záda, tak právě, že z těch kamarádů, který by měli fungovat jako kamarádi, tak se stávají vlastně jako nekamarádi. A teď ta fyzioterapie, ale stejně tak jako zdravotní cvičení, yoga, toto, to, částečně pilates, nebo to tajči vlastně, jako harmonizuje to zapojení těch svalů, právě aby se z nich opět stali ty kamarádi? Mm -hmm. Je to tedy důvod, proč dá se říct, děti neznají jako třeba bolest zad nebo mm, prostě bolesti, které často trápí dospělé, jako bolavé koleno a tak dál? Řekl bys, že je to tedy tím? Jako záleží, záleží na tom, já se jako vyvarovávám takového toho paušalizování, že tak to je nebo tak to není. Vždycky je to, ono taky to slovíčko všechno je individuální, ono to tak jako je takové jako zlaté pravidlo, ale jako ohromně záleží na tom vývoji v tom prvním roce, samozřejmě i na tom jako vývoji během toho těhotenství, jestli je všechno v pořádku, v jakém prostředí jako fungujeme a podobně, aby ten vývoj vlastně po tom, po tom narození, po tom porodu mohl tak jako jít tam, jak, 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 by měl, to znamená právě jako do toho, o čem jsme se teď bavili, do toho napříjmení, do, to, do té harmonie, do toho zapojení. A proč vlastně děti jako nebolí, když ono to ta, vlastně už taky není taková jako pravda, protože těch dětských pacientů, který jako něco bolí, jako jak kdyby přibývalo, No, a čím to... myslíš, že to je? No, já zase, já si to jako spojuju s tím, že je to smutný, ale, ale je to tak, že i z dat to vyplývá, že prostě jako děti ve větším a větším počtu trpí na, na úzkosti, na deprese, na sebepoškozování. Všechny vlastně jako tyhle ty data jako nějakým způsobem narůstají. A stejně tak jako i ty děti s tou bolestivostí právě jako chodí. Jo, a, a tam může být více těch vlivů. Že? Samozřejmě velký, velká, velký vliv můž, mohou mít ty rodiče. Samozřejmě každý jsme nějak ambiciozní. Někdo chceme mít tenistku, někdo hokejistu, někdo fotbalistu a dost často je, snažíme se vést zase tím tlakem nějakým způsobem. No a tam, tam je to zase o tom proto já třeba až tolik jako nevyhledávám práci s vrcholovými sportovci, protože tam to zdraví a takové to nalezení té harmonie, trvalé, trvalého zdraví a trvalé harmonie je tak jako upozaďováno. Je tam upřednostňováno zejména ten výkon. A to je jeden nejmenovaný ortoped, s kterým spolupracuju, tak říká, že vrcholový sport to je taková jako výchova nebo škola pro invalidy. Jo, a to, je to ať ten, ten, po, to označení je nějakým způsobem jako přitažený, ale ono to ve finále tak prostě no. Já tady zrovna mám přesně mm. takový dotaz, protože sportovci jsou právě často v jako v očích veřejnosti vnímání jako obraz zdraví, ale ono tomu tak ve skutečnosti není, to dá se říct naopak, protože v tom vrcholovém vrcholovém sportu dochází opravdu k nadměrnému přetěžování toho těla. Ty jsi vlastně, dá se říct, i přičichl k tomu vrcholovému sportu sám, že jsi hrál fotbal, pokud se nepletu. Pokud by jsi měl doporučit nějaký sport, který je vhodný pro, dá se říct, skoro všechny, jaký by to byl? Počítáme jogu jako do, do sportu. Nebo, jo, když to, ne, ne, nemusíme to nazývat sportem, ale pohybou, aktivitou třeba, tak já jsem velký zastánce chůze, nebo takového indiánského běhu, to trošku chůze, trošku běh, a potom cvičení typu té yogi, jako jemné, nebo, mm -hmm. nebo, toho, nebo toho tai chi. Mm -hmm. to jsou úžasné, ale, ale stejně já si taky rád dojdu, dojdu zahrát třeba beach volleyball, nebo, nebo teď, jak byla zima, tak jsem byl na, na bruslích, taky mě z toho bolel celý člověk, jo, že, že vlastně jako člověk by si na tomhle tom neměl nic zakazovat, ale třeba já, protože jsem hrál fotbal, byl jsem na něco zvyklý, tak vidím, že teď prostě postupem času, jak, jak se trošku ztrácí jako ta flexibilita, ztrácí se rozsah pohybu, tak už taky nemůžu hrát takovým způsobem, jako, jako jaký jsem byl, jak, jak jsem byl zvyklý. Jo, a to, to je právě zase, bych to vztahnul k určité vnímavosti, k tomu našemu tělu, že bych řekl, že my můžeme dělat jako, jakýkoliv pohyb, jakýkoliv, než to nazveme i sport. Pokud já jako to tělo trošku vnímám, respektive vnímám to, jako na, co, na co ještě mám v podstatě, jako fyzicky. Protože mám jednoho známého, který tak jako s nějakou periodicitou ke mně chodí a dost často je to potom, když večer předtím byli se svým kolegou hrát squash o, o pivo. No a on pracuje jako, jako IT manažer, 10-12 hodin sedu prostě v této pozici a to těločko je úžasně stuhlý a teď on tam jde na ten skvoš, prostě to tam rozlítat, ještě tam se hecnem teda o to pivo, no tak potom přijde, že ho píchne v hamstringu, že ten, že ten míček prostě sice ho dohrál, <laughs> sice ho dohrál, ale píchl ho v tom, v tom svalu. No. Tak to je právě takové to, že opravdu já nejsem, rád říkám i v té ordinaci, že já nejsem nějaký zakazovatel. Vůbec ne. Jako fakt jako dělejme to, co nás baví, ale dělejme to s určitým tím vnímáním toho, toho těla. A když bychom to dali do toho víc zdraví, prospěšného, tak to, to, cvičení, jako opravdu to, ty jogy a prostě těchto těch jemnějších jako věcí, které jsou spojené s lehkým jako protažením, když to asi jako řekneme, a s lehkým aktivováním těch, těch kamarádů, tak to je to nejlepší, co, co na sebe můžu jako působit. Mm -hmm. Protože samozřejmě i v dnešní době, a to pozoruju, a to zase není žádný soud, nebo něco, že bych byl proti, ale pozoruju i to, že i z té jogy se stal určitým způsobem sport, výkonovej sport, a dost často tam prostě jdeme jako se poměřovat o to, jestli to vydržím nebo nevydržím, nebo jak rychle to udělám nebo neudělám. A, a to už je potom právě jako ztrácí vlastně vůbec ten význam toho toho, proč vlastně ta yoga byla vymyšlená, že, by, že teď to je přece o, nějakým, o nějaký, o plynulosti, jemnosti, pohybu, o tom flow, tak vím, že jo. No ale potom já, když tam to teď trošku přeženu jako potím tím krev na józe, že jo, tak, tak to potom trošku ztrácí právě ten zdravotní aspekt, O té, té harmonii těla, těla a, a mysli. Já jsem teda ráda, že si zmínil tu chůzi, protože um, já jsem historicky teda hodně uh, hodně sportovala. Deset let jsem závodně plavala a potom mi natáčíme hned vedle Stromovky. Tak tam jsem trávila hodiny a hodiny běháním. Um, to ještě v té Stromovce tehdy nikdo neběhal, dneska, když jdeš do stromovky, tak tam běhá skoro každý a měří si to na hodinkách. No. Uh, ale potom jsem došla uh, vlastně do takového. Stádia, kdy jsem věděla, že jsem na tom závislá a že to nemůžu dělat vůbec, protože když jsem to začala dělat trošku, tak jsem začala závodit sama se sebou. Takže jsem s tím ze dne na den sekla a začala jsem chodit. Uh, a mě ta chůze strašně, strašně pomohla i to, že jsem třeba neměla v uších sluchátka, ale prostě vnímala jsem, jako, co je kolem mě, jo, že, ten, že jsem jakoby zpomalila. A zpomalila. Uh, vlastně vydrželo mi to dodnes, když se mi teda podaří jít se synem ven, uh, on nesnáší chodit ven teď, když je zima, tak to je taky pro mě utrpení, každopádně ta chůze pro mě uh, byla jako úžasná i taková jako terapie a už jsem se nikdy k tomu, že by běhala, vlastně nevrátila, protože mi to přijde v téhle tý, době, která je tak jako hodně uspěchaná a i v tom, kolik jako stresu máme, tak pro mě to byl jako ještě další takový stres. Takže já jsem si k tomu došla tak nějak sama a vlastně myslím si, že i to moje tělo jako je vděčnější, že jsem, že jsem ho přestala tak týrat. No a tohle to mám radost, že říkáš, protože to je, to je, návod jako pro, pro posluchače, nebo, nebo pro posluchačky v tom, že Jinými slovy, ty si říkáš, že jsi začala vnímat to tělo a, a řekl bych i tu vlastní jako spokojenost nebo ten klid nebo neklid. Jo? Protože já jsem si hned jako vzpomněl na to, že mě se třeba dost často rodiče ptají, jako jestli chodit na plavání nebo na nějaké třeba cvičení s dětma a podobně. A já jsem říkal, jo, jako všechno je krásný, ale jediný, co by vás to nemělo vést do stresu, pojď už tam v osu musíme být. A zrovna minulý týden jsem měl tak s tatínkem jedním, jsme se o tom bavili, že vlastně Uh, měli takovou situaci s tříletou holčičkou, kdy právě v 8 hodin museli být jako na cvičení, no a že, že prostě to byl jeden velký boj, jako se vypakovat ven. Jo, a tak já jsem říkal, no a to bychom si potom měli právě zamyslet nad tím, jestli nám to za to stojí, jestli prostě vůbec jako, jako tohle to dělat nebo nedělat. Mm -hmm. jo, protože já určitě, jako z pohledu fyzioterapeuta, jsem pro pohyb, jsem ať, protože to tělo je sestrojeno na to, ať se hýbe, ať se hýbe různorodě. To, to je to to je prostě jako určitě ano, ale nikdy by to nemělo vést právě do toho, ať vytváříme buď to na ty, na ty malé nebo na sebe, to, co si zmínila ty, právě ten tlak. A to je, já jsem, kdyby se mě, kdyby jsme se bavili před třeba už deseti lety, tak bych ti možná přišel, že mám na hlavě fotbalový míč, a že jsem si, nebo místo hlavy jako fotbalový míč, a že já jsem si jako život bez fotbalu nedokázal představit. Jo, to, to prostě jako pro mě svým způsobem bylo jako všechno. Byl fotbal a potom bylo ostatní. No. A najednou prostě jako, jak člověk se vyvíjí právě, a to je to umět se vzdávat, to, to je třeba to je, každému, jako, ať má děti, nemá děti, ať jsme muž nebo žena. Když se to naučím vzdávat, tak najednou je to ohromná, ohromný osvobození. Ohromný osvobození i pro to tělo, ale i hlavně i pro tu mysl. Mm -hmm. a, a přesně tak, a to, to není o tom, že že ze dne na den nebudu nic dělat, ale že jenom na gauči a, a, a baštit hamburgery a, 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 kolu to zapět. Ale přesně je to o tom jako zharmonizovat jak to tělo, tak i tu hlavu. Ono je to možná i spojené s tím škatulkováním, jak jsi říkal, protože um, mě to připomnělo, uh, když jsem před x lety uh, jsem hodně jela v cukrfrý, hodně jsem řešila uh, právě tu stravu, já ji řeším doteď, ale už ne tak jako um, veřejně. Uh, nicméně uh, mi přišel, jak jsou jaký ty otázky a odpovědi na Instagramu, tak mi přišel dotaz, že jako hodně řeším jídlo, ale jestli dělám nějaký sport... A to už bylo v té době, kdy jsem prostě jako, si jsem tam jako, já nevím, chodila jsem, hodně jsem chodila se psem, jsem tam, jsem si vyjela na kole, ale ne žádný jako výkonnostní věci, Zacvičala jsem si jogu, protože jsem prostě se chtěla nějak dostat do pohody. A vlastně v tu chvíli jsem si, jako, jako když se mě ten člověk na to zeptal, tak v tu chvíli jsem si uvědomila, že jako, jako jaký sport? Jako já se hejbu každý den, já to potřebuju prostě se hejbat. Když se nehejbu, tak upadám do jako velmi nepříjemných jako psychických stavů, co se mi děje i teď vlastně s tím dítětem, jak jsem ti říkala, protože je fakt jako těžký být s dítětem celý dny doma, a nech, který nechce chodit ven. Jo, a potom to je to další, je těžký hledat tu energii na to, být v pohodě. Nicméně v tu chvíli jsem se jako uvědomila, že jako nemusíme se škatulkovat, tahle běhá, tenhle plave, tenhle hraje tohle, tenhle hraje tamhle to. Prostě já myslím, a přesně jak to říkal, že je jako důležitý mít z toho pohybu radost a myslím si, že jako by to mělo být přirozený, že zdravý člověk, který je prostě i nějak jako hormonálně zdravě nastavený, tak by měl chtít se jako hejbat. A je jedno, jestli bude hrát skvoš nebo co bude dělat, ale prostě, prostě se hejbat. Jo, a tak nějak jako by jsem k tomu přirozeně došla, ale vidím, že spousta lidí to nedělá pro tu radost z pohybu, ale protože by měli, protože celý den seděli na zadku a prostě by měli ujít těch svých nevím kolik tisíc kroků, aby jim to ta apka ukázala. A jako já jsem ráda, že už v tomhle nejsem a myslím si, že v tomhle jako režimu jede strašná spousta lidí. Já proč se usmívám, protože jako pokud tohle by lidi jako pochopili, tohle o čem mluvíš, jako trošku to zjednoduším, jako netlačit na sebe, opravdu jako ať už jako fyzicky nebo psychicky, tak já přijdu o práci. <laughs> protože... Mě i pořád tak bolí záda, takže <laughs> pořád bych tě potřeboval. <laughs> proto, proto jako, že ten, ten, ten tlak jako na sebe, Ať už je to z pohledu jako nějakých těch škatulek. Jo? A teď, teď, si vím, že jo, já vím, že existuje nějaká aplikace Strava, jo? protože to mi říkají jako pacienti a tam si, si, tak jako předhánějí ty, ty uživatele o tom, kolik uběhnul, kdo kolik ujel, v jakém tempu. Že jo? A já jsem si říkal, ty brdě, to je, to je blázinec úplný. Jak už jenom s tímhle tím přesně jako mám nějakým způsobem mít radost jako z toho pohybu. Jo, a to, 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 je právě to, že my jsme, já to si to ještě spojuju hodně s tím, jak jsme jako zavlečený právě, možná to můžeme nazvat tou škatulkou nebo nějakou tou skupinou jakoby, jako lidí, chrtů, by můžeme říct, a vlastně já jako za nima vlaju a, a, a chrtím ještě o to víc. Jo, a to je, tady možná si tady k tomu jako zase dostáváme k tomu uh, rozdílu jako ten sport a prostě ten zdravý pohyb. Jo, a to, to, je zase, se vrátím třeba k té józe, nebo k té chůzi, nebo k ten, ta indian, ten indiánský běh, ten harmonizuje jak to tělo, právě tak tu mysl. Jo, a to, nebo no, to, to, naše rozpoložení. A tohle to by všechno jako by mělo vést do toho, že, že bychom tímhletím směrem měli jít, prostě jako netlačit na sebe, tak ono, když já si vzpomenu, Třeba nevím, jak je to v dnešní době, protože Beník ještě na žádné kroužky nechodí, jsou mu dva roky, ale když si vzpomenu na naše tréninky závodního plavání, tak uh, nevím, jestli by, to, jako, jestli by to v dnešní době vůbec bylo legální, jako co nám tam dělali, jo? že nás tam prostě mlátili koštětem a co nám říkali za věci a říkám, a mě bylo sedm. Jo, a byla jsem v tom fakt do těch jako 17 let a uh, když se potom jako na to podívám, v čem já jsem by vyrůstala a co jsem vnímala za něco, co, by te, co, je jako žádoucí, tohle je žádoucí, abych já to uplavala co nejrychlejš a uh, prostě když to neuplavu, tak stojím za nic. Jo. A potom, když si ten člověk, to dítě tohle přinese do dospělosti a i když ten sport dělá jenom pro sebe, tak možná tam někde v té hlavě pořád je ten trenér, který mi zakazuje chodit na záchod a který prostě na mě jako tlačí. Jo, no, že tohle to je přesně jako to, k čemu se dostáváme, proč nás bolí záda potom, jo? nebo proč, jako nejse, proč necháme to u těla, jako by, proč nás bolí záda, nebo prostě, prostě, v tom těle furt jako nechceme cítit jako dobře, nebo se nám nedaří furt se furt cítit dobře, protože vidíš to, co prostě jako človíček malej nebo holčička v sedmi letech, osmi letech jako zažívá. Víš, že si říkám, jak je tohle to možný. Protože já jsem taky zažil tam, kde jsem hrál, prostě tak tam naměřovali trenéři, tak to haš rukama, když to neumíš nohama. No. A to si pamatuju do dnes, ty, a to mi bylo 16, jo, to je... 20 let vlastně už teď ty, a furt to máš přesně takhle úplně jako zakořeněný, já jsem si říkal, ty, co, co, to bylo, jo. jo a ty, teď přesně se dostáváme k tomu, jakým způsobem ty dospělí, když můžou, tak se přesně povyšují na ty děti, že jo. Ať jsou to rodiče, ať jsou to trenéři, ať je to kdokoliv, ty, no a, a co to má společného s nějakým harmonickým vedením jako těch, těch dětí, ne sportovců. Jo, když, když teď trošku odbočím, tak já jsem třeba plavce nikdy nechápal. Jo? Já jsem chodil na sportovní gimpl, a že tak vy jste ty tréninky měli od 6 nebo od 6 30, byli jste tam hodinu a potom odpoledne to samý, že jo, jako v tomhle tom, a já jsem si říkal, co je na to může bavit, ježišmarja, jo? jo, to je tam a furt dřít, furt dřít, furt dřít, že jo, tam, jo. To, ten fotbal, to je tam aspoň nějaká štengrovačka, aspoň nějaká interakce, že jo, ale vy jste se zavřeli ty jako do toho, do té vody. já <laughs> a, jsem byla zase typ, který nechtěl mít jako s nikým nic no, řešit, já jsem si prostě chtěla přes, slavat, přesně, takže no, pro mě no, to, no, to, to ono se jako ono vám... Vám, jinak byste tam asi nepřežila ani v té vodě. Hmm. Hmm. Jo, kdyby člověk... Mě to, mě to strašně bavilo hmm. a hlavně jako musím říct, že ten pocit potom, když jde člověk z toho tréninku a bolí ho svaly na zádech, který ani nevěděl, že má, ale tak příjemně, tak to bylo jako skvělý. To musím říct, že mi doteď jako chybí. Ale, ale ten tlak na výkon samozřejmě u takhle malých dětí je prostě problematický. A jenom teda se, hmm. bych se tě chtěla zeptat na to, jak teda podle tebe vést děti... Chtěl jsem říct ke sportu, ale spíš jako k nějaký radosti z pohybu. No, my jsme na to, já si myslím, jako odpověděli. V podstatě jako je to bez toho tlaku. I, jak, jak, jsem ti říkal o té holčičce tříletý, jako s tím tatínkem, co měli jet na, na ten kroužek, tak vidíš to, že to je jako jenom jako nějaký takový ten gymnatlon, vlastně, co, co tady jako v Praze je. A, a to je jako zdravý, prospěšný. Ale vidíš to, že prostě potom jako ten, ten, proces, co tomu předchází, jo, jakoby ve smyslu, jakým způsobem vlastně na ty děti tlačíme, tak to můžeme nazvat, to je to, co ty si zažívala v té, v té vodě. Že jo, jo? Že takže a je to, já ch chápu to samozřejmě, že nějaká organizace času, nějaký systém, nějaký provoz, jakoby i třeba rodiny, že když, když to musí být, tak, tak, tak to samozřejmě chápu. Ale když to jde udělat tak, abych prostě na ty děti nemusel tlačit v žádném ohledu, tak, tak o to lepší. A protože potom je to jako úžasný, že ty děti, oni dělají rádi všechno. Já nevím, jakou máš zkušenost ty, že? ale, ale potom jako to, to co vidím a tak jak se zajímám, tak prostě ty, když jako, jim to zase prodáš tou energii, jakože že no, pojďme víš, pojdem, pojdem si tohleto zkusit, a nebo zkoušeli jsme to ještě, a víš, co bychom mohli teď zkusit, třeba jít do bazénu. No a on ti řekne, ne, no, tak to nevadí, tak potom třeba někdy jde nebo a chtěl bys někam jinam třeba co by si chtěl dneska dělat. Ještě? My teda máme období jako ne na všechno, takže <laughs> o, Beník miluje mašinky a když jsme se byli podívat na mašinky, jak byl nadšený, když jsem se ho zeptal, jestli se mu to líbilo, jak řekl takže my teď jako tohle to nebude fungovat, protože prostě na všechno říká ne, ale věřím, ne. že až bude trošku větší, tak to bude něco jiného. Zkouším tyhle triky samozřejmě. Ne. Jediný, na co by řekl, jo, je čokoláda. <laughs> Mně ne, se, se, líbí, jako, že, že, to říkáš, jako, že, to, že, to, zkoušíš a to může být i taky třeba jako návod jako, zase jako pro rodiče nebo pro všechny, kdo se o ty, děti jako zajímají, jako opravdu nenechat se tím odradit, jo? protože tohle je, je, to častý, je to prostě nějaká jako jako odpověď jako na něco, že jo, jo? ať to můžeme říct jako na, na, na tlak nebo na, na, na cokoliv prostě. A teď jde o to, jenom zase, když to chceme jako rozpléct, tak, tak, tak to rozpletení zase nám jako by, nebo ta cesta k tomu rozpletení nám bude ukazovat jako, jako ten směr. Mm -hmm. Takže nenechat se odradit. Uh, já jsem tady měla ještě pro tebe jeden takový konkrétní dotaz protože já se na to ptám jako pořád, protože můj manžel mi přijde, že od té doby, co se narodil Beník, tak ho pořád něco bolí. Jo. A uh, já jsem vlastně odnoš, odnosila našeho syna sama, protože Adam, když můj manžel, když nesl chvíli Beníka v tom nosítku, tak ho z toho začala bolet noha a půl roku ho bolela. A když ho přestala bolet noha, tak ho vzal znova, pak ho z toho boleli záda. A já si až jakoby říkám, když ty vážíš dvakrát tolik než já. To dítě prostě vážilo třeba 80 kilo. Je to, že to pro tebe je taková zátěž, když já s 50 kg ho jako můžu nosit roka, půl a ty ne, tak čím to je? Je to zase, jak říkáš tím, že nebo je to spojený zase i třeba s tou psychikou, s těma emocema a nebo se dá říct, že je to fakt čistě jako mechanická věc? Ano, to je zase takový, takové, představme si, nějakého kulturistu a můžeš si představit nějakého šaolína třeba. A ten, ten, kulturista, ten nemá ty svaly v takové jako svalové koordinaci, v takové funkci, tak, tak dobře jako vycvičený, jako ten, ten nějaký třeba mních nebo nějaký kung fu bojovník nebo něco takového. A to, to, je jenom odpověď na to, že, že vlastně když je velký člověk, třeba tvůj manžel, a, a, ty jsi drobnější, to neznamená, že on, on prostě unese tu, to závaží jako stejným způsobem, nebo že z toho nebudou bolet záda. Jo? Zase je to o těch kamarádech, jakým způsobem prostě tam fungují. A proto prostě uh, ta, ta, kulturistika, a teď je zase, ne, že bych měl co proti kulturistice, nebo někoho jak bych chtěl nějak soudit, to vůbec ne, ale že ta kulturistika prostě není tak funkční, jako třeba, jako třeba ta yoga. Jo, a to je právě jenom ta, ta, odpověď, že, že ano, když jako bolej záda, tak můžeme říct, že tato, ta harmonie úplně v tom zapojení těch svalíků by jako není. u tebe, ať už víš, říkal si, že jsi sportovala i takhle jako, jako, aktivně velice, a tak už to nám dává nějaké podobí k tomu, aby ty svalíky prostě to tělo nějakým způsobem udržely nějakou dobu. No a potom já si to vysvětluju tím, že jak že jo, těhotenství pro ženu je o, ohromné množství změn, jo, i, i fyziologických, i fyziognomických a podobně. A ono si to vem, že, že to těličko se na to musí adaptovat nějakým způsobem. To znamená, že nějaký svaly se musí jako zapojit, aby to udrželi a, a podobně. A stejně tak, jako, že když ty ty porodíš vlastně to mimčo, tak dobře, je tam nějaké nějaké období, že jo, kdy prostě to těličko se tak jako zberkává ale ty ho postupem času jako začínáš nosit, že ono má 3, 4, 5, 6 kilo a zase ty tvoje, to, tvoje, tělí, to, to tvoje tělo a ty tvoje stvaly se vlastně adaptují tím správným jako směrem na to, aby zo unesla, aby zo udržela. A tímhle tím já si to jako vysvětluju, proto i třeba maminkám dost často jako ukazuju, jakým způsobem prostě zvedat dítě třeba z postýlky, že jo? Nebo, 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 ze země, protože vy těch úkonů uděláte, že s tím batoletem, nebo potom, když se chtějí nosit, že jo? jaký uděláte desítky, stovky přes, za, za den, že jo? No a já, když to budu dělat s ohnutými zády, nebo nějakým způsobem prostě s decentrovanými klouby, tak mě to za chviličku začne bolet. Ale pokud já do toho vložím právě jako ty správné pohyby, v tom, aby se to udržovalo, tak najednou mě ty záda nemusí bolet. Takže jenom zpátky jako k tomu, že velký člověk nebo maskulínní člověk nemusí znamenat, že má tak funkční, tak funkční ten stabilizační systém, třeba se o tom takhle mluví, ten stabilizační systém třeba té páteře tak dobře vycvičený jako ty. Mm -hmm. Když jsme teda u toho nošení. Jak jako fyzioterapeut vnímáš právě různé šátky, nosítka? Je to podle tebe, já jsem chtěla říct přirozený, ale spíš jako pro to tělo, jestli to jako v pořádku nosit takovouhle zátěž? Protože ty nosítka jsou do nějakých třeba, nevím, 20-22 kilo. Můj syn má teď 15 kilo a já jsem ho musela už před rokem přestat nosit. Pořád to nosítko mám, když je nejhůř, ale. Mě tak strašně bolely záda, že uh, jako už se to nedalo a nebylo to jenom tím nošením, ale i jako kombinace i s nočním kojením, kdy prostě člověk usne na boku uh, nebo prostě na něm leží dítě a musím říct, že jako tahle kombinace to nočního kojení a toho nošení jako mě nikdy nebolely záda ale tohle mě fakt jako úplně oddělalo. A uh, připomněla jsem si to znovu teď, protože synově zase roste stolička prostě to, jako člověk pozná v noci, že se pořád kojí. A zase mě ty záda začaly strašně bolet. Um, tak nejdřív k tomu nošení a potom, jestli můžeš i třeba k tomu nočnímu kojení, jako jestli máš nějaký tip. Tam... Jako ohromně samozřejmě záleží na to, v, jakým, v jaký formě, když to takhle řeknu, nebo v jakém stavu jako to ženské tělo je. Že jo? Samozřejmě něco jiného je u třeba u tebe, když je člověk jako sportovec, aktivní, prostě jako mladý člověk, a, a něco jiného je, když prostě nějaká žena nic nedělá celý život. Jo? I, I v, v tomhle tom bychom si měli to trošičku jako odlišit a zase to jako trošku zindividualizovat, bych řekl. A potom samozřejmě záleží na tom, na, na tom dítěti jako takovém, že, jo? že proto, protože někdy se, někdy se stává to, že opravdu tatínek je velký, a, a to dítě už je odmala opravdu takový jako téměř větší, než ta maminka. Jo? <laughs> to Vždycky úplně někdy si říkám, jak je to možné, že v šesti měsících nebo v osmi měsících. Prostě to, to dítě je opravdu skoro velký jak maminka. Jo? Samozřejmě trošku jako přeháním. Jo? Ale, ale to je právě to i, že, že někdy ta teď nějaká slovíčka nekompatibilita, jo, ale spíš opravdu, že, že to, to tělo té ženy, že to něk, nemusí vždycky jako unést to, to dítě, to tak je. Jo, ale já bych to ještě, ještě, jako trošku odlišil jako ve smyslu nosit jako z pohledu dítěte a z pohledu o, dospěláka, že jo, samozřejmě. Jo, že, protože je to, je to poměrně jako časté, časté téma, jestli nosítko ano, šátek ano a podobně. Je to zase o tom se dozvědět nějaké informace, s někým se jako poradit, ale ten začátek by měl být o tom, aby se tam tomu mimču jako líbilo zejména. Jo, protože já třeba, pokud zdravotní stav je, že je všechno v pořádku, toho dítěte nebo i samozřejmě rodiče a maminky, tak mně se líbí šátkování. Jo, a je to takový jako ten těsný kontakt toho, toho dítěte a té maminky nebo toho rodiče, což mi se líbí. No a potom, když bychom pokračovali jako ve smyslu těch nosítek, tak tam já dost často jako říkám, pokud uh, tam není nějaký velký úklon, nebo velký, pokud tam není nějaký úklon v tom období třeba od těch dvou do těch šesti měsíců, tak se to tohle to si jako ohlídává, tak proč ne. No a potom, když už to dítě jako začne lépe držet hlavičku, tak zase už je to spíš opřeno o to, aby se mu tam líbilo, aby tam prostě, a teď myslím, aby jemu se líbilo, ale aby samozřejmě i tomu dospělákovi to bylo jako jakž takž pohodlný, protože samozřejmě, když ať bolesti zád, anebo mě budou řezat pruhy, že jo, prostě jako za krkem, tak, tak to nepřináší ten požadovaný zase efekt, který bychom chtěli. Mm -hmm. A jak je to teda třeba s tím nočním kojením, když mě z toho opravdu extrémně bolí záda? Hmm. Tam z mého pohledu je najít zase důvod, proč tě z toho bolí záda. Jo, že, ať už je to samozřejmě ty, ty polohy někdy jsou krkolomný a je to ať je to dítě malý jako novorozeneček ať je to potom starší, ať už rok plus a podobně, tak, tak bych řekl, že to je o tom trošku jako najít tu spolupráci v tom, ať to vyhovuje obou, jo, nebo oběma. Samozřejmě potom, když to já jsem zastánce jakoby kojení, dokud prostě to, to dítě jako si, si jako řekne, nebo, nebo už potom jako přestane mít toto zájem, ale je, je asi takhle jako hodně jako jednoduše takhle, protože samozřejmě potom je to o tom se podívat už jakoby na ty záda, v jakém jsou stavu, proč prostě nějaké svalíky tam tuhnou, proč některé svalíky to nechtějí pustit, jo? protože tam samozřejmě je to zase takový ten, ten pomyslný vrchol toho ledovce, že vlastně to tělíčko jako na to reaguje. Jo? A teď myslím právě jako na to naše nějaké přetížení, na tu disharmonii, o které jsme se vlastně jako bavili, tak ono potom jako jak kdyby to jako vyplavalo víc. Je to dost, dost podobný, jak třeba, když tě, ofouknu, zá, když tě něco ofoukne a bude tě zádat, tak je to vždycky jako, že se to tak jako rozkreje. Ale samozřejmě stejně tak jako učíme třeba správné sezení jo, v kanceláři nebo jakým způsobem se tam člověk může trošičku ulevit, tak je to i v tom kojení. Jo, na, na nalézt, zase zase dostáváme k tomu hledat tu cestičku k tomu, aby, aby prostě já jsem mohla tomu dítěti poskytnout to co, to, co chce, ale zároveň, abych u toho prostě netrpěla bolest zat z kterých potom já nemůžu spát ani v podstatě fungovat. Mm -hmm. Když jsme u toho spánku, jaké jsou podle tebe jako fyzioterapeuta nejlepší polohy na spánek? Mm, u dospělých? Ano. U dospělých. No... Řeknu to, jak jsem už říkal s tím, s tím pohybem nebo s tím sportem, tak já nejsem zakazovatel, tak já i v tom spánku nejsem nějaký jako nařizovatel, prostě zpěte takhle nebo zpěte takhle, protože vím sám od sebe a takhle, jako když se o tom bavíme jako mezi lidma, tak prostě drtivá většina z nás v tom spánku se prostě nějakým způsobem meleme, převracíme a, a, a prostě jako měníme ty polohy z pohledu třeba krční páteře se úplně jako nedoporučuje spát na břiše, protože tam jsme takovým jako v velkým, jako v té velké rotaci a, a prostě když je tam nějaký ten problém na té krční páteři, tak se to, tak se to může tak jako ještě, ještě, trošku akcentovat. Ale zase bych řekl, jako, že to je opravdu komu, co vyhovuje. Protože já třeba jsem měl zkušenost s tím zdravotním polštářem, který jsem dostal a po dvou týdnech jsem ho vracel, protože mi nevyhovoval. Proto teď mám polštář za tři stovky siky, který se tak jako nahňáca, prostě je takový podajný, je to, je to, to nejlepší, jako co, co, co pro mě zrovna jako je. Takže je to takový opravdu, co komu jako vyhovuje i s tím spaním, ale samozřejmě potom jsou takové ty trošku specifické věci, pokud má někdo problém, ať už s krční páteří, nebo já nevím, třeba po operaci kyčle, nebo, nebo kolena, nebo prostě i páteře, že jo, tak si trošku jako v tom víc stříct, tam už bych jako více i vedl, ve smyslu nějakého doporučení jako doktorů, to by se vždycky mělo nějakým způsobem jako uh, respektovat. Ale pokud se bavíme o standardním, uh, standardně bolavým, zdravým člověku, tak tak věří, že to, to, že to je opravdu jako vnímat to, to svoje tělo a, a jako vycházet mu stříc. Mm -hmm. Možná ještě pardon, jak jsme se bavili o těch škatulkách, tak i v tom jako nemusíme to některá škatulkovat. To to znamená, že ten zdravotní polštář třeba nemusí vyhovovat všem. Stejně tak jako zdravotní madrace nemusí vyhovovat všem. jo Nebo když bych řekl třeba jenom, že zdrav, zdravá madrace je tvrdá madrace. Že jo. To, to, to tak taky jako není. Jo, ale, ale stejně tak samozřejmě, pokud chceme toto to těličko prostě někam jakoby véci v tom spánku, tak, tak třeba ta pevnější jako madrace je, je lepší. Mm -hmm. mm. My jsme se tady na začátku bavili o tom, jak vlastně naše psychika a emoce ovlivňují um, stav našeho těla. A já třeba můžu ze své zkušenosti dlouhé leté uh, potvrdit, že jakmile jsem ve stresu, tak se mi okamžitě stáhnou ramena a jsem v takovéhle jako poloze, že si vždycky musím jako uvědomit, že musím jakoby si je uvolnit, ale. Um, pocituju to o dost víc teď, když jsem často kvůli nevyspání v takovém tom fight or flight modu, tak spousta věcí mě, dá se říct, takhle jako vystresuje, že se mi ty ramena stáhnou a strašně mi potom vždycky, jako, když manžel přijde, přijde domů si třeba jako pro kafe nebo, nebo, pro jídlo, tak ho vždycky jako poprosím, ať mi zmáčkne ramena a vždycky mi přijde, že i ten stres ze mě jde jako dolů, když mi prostě tohle to uvolní. Uh, máš třeba na tuhle konkrétní věc, protože to je konkrétně můj problém, nějaký typ, jak si jako člověk může pomoct sám, když uh, tohle se mu stane? Uh, teď myslíš, když se stane člověku co? Že se mu stahují takhle mu ramena uhum. Jako uhum. Ze, ze stresových situací. Jo, jo. Tak když bych to zase nechal v tom, v tom těle, tak je, ty, ty jsi to sama jakoby říkala, ty jsi svým způsobem odpověděla na tom, že musíš jako se, si povolit ty, ty, ramena, aby se to takhle jako povolilo. Já bych tom jediný, co jako doporučil, no pravděpodobně jediný, tak je být v té pozici jako díl. Jo, to znamená třeba minutu, dvě, Jo, ne, nebej tam jako deset vteřin, kdy my to tak jako často děláme, že se musím jako povolit nebo se takhle, takhle a a, zase funguju, ale bej v tom díl. To, protože na začátku, jak jsme se bavili, že my vlastně v tom napětí, v tom stresu fungujeme, že jo, imrevere v podstatě, tak vlastně ty, ty svalíky a, a, ta páteř, ona má takovou jako vlastnost, že potom ji potřebujeme přemlouvat o chvilku díl. A ať je to minuta nebo dvě, tak prostě v tom bejt. Jo, a stejně tak to není o tom, že prostě musím se lámat hlavu, hned jako nějakým způsobem, ale nechat to jenom jako my tomu říkáme jako release fenomen, takový jako fenomentální, jako nechat to opravdu jako jenom, jenom roztát, to napětí. Jo, že to není, to, s čím se taky dost často jako setkávám, že my nemůže, já ho moc nepoužívám, to slovíčko stretching, jo, o tom, že prostě my jako strečujeme, jo, ale to není o tom, že bychom si měli představit, že jako tráse maso, ale že se něco postupně jako povoluje, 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 povoluje. A v tomhle tom právě jako duchu věřím, že, že ty svalíky můžeme jako přemluvit do toho, ať tam nenaskakují tak rychle. Samozřejmě, že potom je to, když se bavíme o, té komplex, o, tom komplexním přístupu, tak, tak je z čeho ten stres jako naskakuje, jo, samozřejmě, a to, ať je to to nevyspání a to je to, co jsme se jako bavili vlastně, jako na začátku, že vlastně jako chtít to rozplést, jo? Chtít to rozplést, jako proč vlastně to tak je a co já s tím můžu dělat. Jo, a, a, samozřejmě, že, že to má spoustu lidí, Jo, jakoby, že ono je neuvěřitelný, že ať jsou to maminky, ať jsou to ženy, ať jsou to chlapi a tatínci, tak ta, tam ta, ta těch, těch problémů, ona je dost podobná. Jo, a samozřejmě, kdo to má těžší, tak je, kdo si něco jako uvědomuje, kdo se na tím nějak láme hlavu, tak, tak toho je, kdyby to trošku víc jako se nebo o to víc jako se mílalo, protože jako si najednou říká, no tak co s tím mám dělat, že jo, vlastně jako, jako co je to řešení, nebo, nebo, kde je ta cesta. No a, a to, je, to, je, právě proto i svým způsobem, abych mohl předat ještě víc jako informací těm svým jako pacientům a ne, ne jim, ale i maminkám a, a ten projekt jako je, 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 dělaný zejména jako právě kvůli těm dětem, tak, tak, to je ta životní logika, kde by to mělo být zejména právě o těch informacích, o který se opřít, o který se opřít, jako který platí. Jo? To, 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 proto hodně vycházím právě jako z přírody, z lidského těla, z genetiky třeba, Jo, a to jsou nějaké informace, které jsou všech, jako pro všechny stejné. Teď myslím barvu kůže, náboženské vyznání, nebo kdekoliv jako na světě, tak vlastně vycházíme z něčeho stejného. A, a o to se právě můžeme nějakým způsobem opřít. Mm -hmm. Když jsme tady, tady zmiňovali ten stres, tak co je podle tebe největší zátěž pro naše tělo v dnešní době? Je to ten stres? Je to zase taková pro mě těžká otázka. No. Když tě jako řeknu Trošku zase, a ne nevýhybavě, ale politicky, že to je kombinace, že jo, jako, jako všeho, tak, tak asi ta odpověď je, že to je kombinace toho všeho. Jo, protože já rád jako říkám, že tato doba je taková doba ohnutá, jo, protože spoustu lidí sedí za počítačem, ale já jsem jednu dobu taky jezdil do jednoho výrobního závodu, kde je pásová výroba. A ten, ten člověk, který momentálně tam mají takovou rotaci těch, těch pozic, třeba po 30, 45 minutách, no ale ten člověk tam stojí a stojí tam taky ohnutě. Jo? A proto jako v dnešní době velice jako přetížená oblast páteře je hrudní a přechod hrudní a krční páteře, která prostě se musí takhle ohnout a ona stuhne. A ona dost, dost dlouhou dobu jako nebolí. Proto nás potom bolí třeba krk nebo bedra. A, a, ta hrudní páteř furt tak jako, jako nějakým způsobem drží. No a i v tomhle to, myslím, že profesor Levit to řekl, že jako takový nestor české rehabilitace a, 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 na nás fyzioterapeutu tak říká, že kdo léčí v místě bolesti je ztracen. A to je právě to, že já vidím, že nám se hodně uleví s tím naším tělem, když se právě jako naučíme napřimovat v té hrudní páteři. Jo, to je to u, uvolnit oblast mezi lopatkama a takový ten přechod mezi tím krkem a tím hrudníkem umět prostě takhle jako jemně jako napřímit. Tak najednou se dost často rozpustí ramena, jo, trošku se dostane dech dolů a tak to jsme jako odbočili do něčeho konkrétna, jako jakým způsobem můžeme všichni na sebe působi, uh, působit, když třeba posloucháme tenhle ten podcast. Ale ale Takže jenom zpátky hmm. k to, co je... Jako... Můžu jenom ještě no, tady no, no, k tomu no, jako myšlenku, protože ty si říkal ta pásová výroba, ale já si myslím, že spousta lidí je v téhle pozici právě, protože koukají celý den do telefonu nebo no. do iPadu nebo no, no. do něčeho. No, to děkuju, děkuju doplň, mm. Jo, to děkuji za doplnění samozřejmě. Jo, to protože je to tak, že já v tom na tom rád, když jezdu městkou, že jo, tak, tak to vidíš prostě, jako jak jsou ty hlavy jen takhle zabořený, takhle zabořený prostě mezi v podstatě dramena. No a, a, potom jako se, se jako něčemu divíme, no. jo, takže je to tak, no. takže, takže, to, co je nejvíc jako zatěžující pro to, pro to lidské tělo, a teď to ne, jako rozšířím, že to nenechám jenom v těch svalech a, a kloubech a vůbec jako kostře, tak samozřejmě ten způsob života z mého pohledu, tak jak to vnímám já, tak jako pro to zdraví je jako úplně neprospěšný, no. Není prostě jako udržitelný. Hmm. Jo, a o tom nemluvím já, jenom že jo, o tom mluví jako řada řada, řada lidí i, i doktorů ale i jiných odborníků v tom, že, že prostě jako někam, někam se vyvíjíme, někam se dostáváme a jak jsme se bavili o těch dětech, vlastně jako že narůstají, prostě ty ty jejich problémy, tak toho mě třeba osobně ohromně líto a a říkám si jako že, že tady jako v je něco špatně. No. Když prostě jako trpí tyhle, ty, ty, ty nejmenší, ty, ty, nejbezbranější, tak je tady něco špatně. Mm -hmm. No já ještě teda, když se jakoby nad tím zamyslím, tak historicky, myslím si, že ty lidi taky museli hodně bolet záda, když pracovali třeba celý den na poli, ale asi pro člověka úplně nejpřirozenější asi nebylo to, být celý den Ohnutej, ale spíš si chodit, chodit někde po lese a sbírat nějakou nebo lovit nějakou potravu. Ne? Mě teď si úplně naděla nějakou otázku, jestli se zeptám nějakého pamětníka, jak intenzivně se tam pracovalo třeba na tom poli. Jo, protože já se zase spojuju s tím, jak se, a ty jsi to sama říkala, jak se spěchá na všechno. Všechno prostě máme, že výtěžnost co největší, prostě jako tlak prostě na, ten, na ten, výkon, na, na, to, ať prostě z té půdy, co do ní dostaneme, ta optimalizace výroby a, prostě jo, tím prostě na ty lidi se pospíchá. Jo, jak kdybychom prostě jako neměli na nic čas, že jo. No a, a, proto já si troufnu říct, že, že prostě dřív, že se ne, ne, nepracovalo tak intenzivně, ač jako manuálně, jo, že prostě měli, jinými slovy, měli čas na odpočinek třeba. Jo, měli čas si, si prostě, neříkám zacvičit, ale třeba se natáhnout jenom kvůli tomu, aby se ta páteř trošku srovnala. Jo, že prostě a, a samozřejmě, když to dám ještě zpátky, jak se mluvil o té, o té babičce a o tom, o tom jako mužským a ženským světě, který nějaký to, že, že to mělo určitě své jako mouchy, jo, které které třeba v té době já jsem tolik nevnímal, nebo toto to určitě, ale nějakým způsobem, to, nějakým způsobem to fungovalo, tak najednou i to vlastně člověku přinášelo třeba to, že že nemusela to ta, ta tělesná schránka tak odnášet. Mm -hmm. Na druhou stranu samozřejmě medicína nebyla tak daleko, že jo, jo ať už je to interní lékařství, nebo ortopedie, nebo nebo cokoliv, samozřejmě, že ty uh, lidi, lidi byli jako pravděpodobně dřív nějakým způsobem invalidizování, jo, že nemohli na klouby že jo, a podobně. Takže do tohle to se nechci použít, v tomhle nejsem to takový jako odborník, ale když si to takhle jako jenom jako po všechně, tak a, a objevíme se teď v té současné době, tak já vidím, že opravdu jak kdyby nebyl čas vlastně jako na nic. Mm -hmm. jo, a a, tě to, že ty moji lidi, co, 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 za mnou jdou třeba do ordinace, tak, tak někdy je obtížný nalít si 5, 10, 15 minut na, na cvičení. Jo, no, jako když jste se a... mě před chvílí ptali, jestli cvičím, a já jsem ti řekla, že na to nemám čas, když vím, že je to pět minut. jo, tak... a jo že, že, proto já třeba se rád jako ptám těch lidí, jako co celý, celý den dělají. A proto jako krásný cvik je základní postoj stajči, kdy se v podstatě jenom stojí, což člověk se tam trošičku jako podsadí páne, takhle se jako vzpřímí a začne si dejchat jenom do bříška a to můžu cvičit v tramvaji, v metru, já jsem to dokázal, nebo já jsem to zkoušel i v hospodě, tějo, v, na baru, tějo, takže ono to jde jako, jako všude potom. Mm. Jo? Tak, tak, takže a je to o tom, a potom chůze, že jo, teď můžeme, dej, dej, když jdu domů, že jo, tak můžu za, za, vystoupit třeba o jednu, o dvě zastávky jako blíž práci, než než domovu tějo, a, a dojít to že jo? A, a nějakým způsobem prostě uvolnit i v té chůzi třeba to tělo. A, a to jsou právě, jako zase jsme u toho hledání těch cestiček. Jo, v tom, že já jsem velký zastánce jako toho, že vždycky to jde, vždycky je nějaký jako řešení mm -hmm. a teď musíme jenom jako hledat uh, ty cesty a ne vlastně jakoby to, proč nechci, to říkat, nejde? nechci říkat ty výmluvy hmm. ale přesně jako ty důvody spíš proč to nejde Když se ještě podíváme na tu chůzi jak ty jako fyzioterapeut vnímáš barefoot mm -hmm. chůzi obuv Já řeknu vlastní zkušenost s, barefootem, nebo s barefoot botama protože já z určitých důvodů mám poměrně plochou nohu, nebo měl jsem jako plochou nohu a takovou jako nefunkční. A je to možná už tak jako těch 8 let třeba, tak, tak to ta přišla, ta, ta, éra vlastně jako těch barefootů, tak jsem si koupil na chůzi a i na běh. Jakože jsem v té době ještě chodil běhat víc, tak, tak jsem chodil běhat. No a v kombinaci v tom, v kombinaci to, že ta moje noha byla plocha nebyla vůbec jako na to nějakým způsobem připravená, na, na tady tu změnu. A já jsem jí dal takovýhle v úvozovkách záhul přes den a ještě potom nějaký běhání, tak po třech týdnech jsem měl oboustraný zánět achilovky, jo, který jsem léčil prostě měsíc, měsíc a půl. Takže já jsem zastánce toho, pokud je tam určitá průprava a příprava těch nohou právě jako na ten, na ten jiný způsob chůze protože opravdu jako ta, ta, ty nohy, nebo tak teď, ta osvěta je velká mezi, mezi maminkama, to vidím, jako že, že prostě se k tomu vracíme trošičku. Dost často je to, to spojené s nějakým zmatkem v podstatě, jako jestli ano, nebo ne, nebo, nebo jaký druh. Samozřejmě to, to, ta informovanost v dnešní době je taky svým způsobem někdy na škodu. Ale, ale takže já nevím, jak se to bude vyvíjet jako, jako v nějakém čase, teď jako ty děti, jak začínají chodit právě víc v těch barefootech, ale ta, ta, moje generace, my jsme dostali, že ty, ty klasické boty, které byly prostě jako ta noha byla zavřená, některým způsobem moc nemohla tam jako pracovat. A, a potom vlastně to, když já začnu chodit v těch barefootech nebo na boso, tak je to pro tu nohu prostě šok. Jo, a takže zna, znovu bych jenom to vrátil k tomu, že když s tím někdo jako přemýšlí nebo koketuje, tak, tak tak tam dej, nechte nějaký čas na, to, na tu průpravu a na tu přípravu právě těch nohy. Mm -hmm. jo, to... A když jsi teda tady zmínil děti, tak myslíš si, že je fajn už od začátku u dětí začít s barefoot? Hm, děkuji, že se na to ptáš, že na to můžu odpovědět tady, protože zase je to ohromně jako individuální tohle. Nejde to říct jako šablonovitě. Jo, já třeba co vidím ze zkušenosti, co se by méně zmiňuje, tak je, že my jsme každý nějakým způsobem volný. Jo, to to znamená jako kloubně. Někdo tomu říká jako hypermobilita, nebo můžeme říct jako kloubně mobilní. A tahle ta, ta, mobilita, nebo můžeme říct jako kvalita svalů a vazů, nebo vazů a svalů, tak se hodně promítá právě jako do těch nožiček. Proto e, jako jak to uchopit? Já když jsem volnější v těch vazech nebo hypermobilní, tak ty svalíky musí vyvinout jako větší práci na to, aby prostě tu nožičku potom udrželi ve správný, správný pozici. Ale já když jsem volný, já v těch těch vazech, tak ty nožičky dost často prostě takhle jako, jako poklesávají, že ty svalíky to ještě nedokází, nedokážou udržet. A tam bych já se měl trošičku jako zapřemýšlet a uvážit, uh, uvážit jestli ano, anebo ne. Jo, to, protože pokud jsou, je, je spoustu hezkých botiček, prostě, který třeba drží jenom patičku a mají volný přednoží. Jo, to, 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 jsou, to jsou, prostě potom takový, to je takový jako, indiv, by, jako, univerzální nějaký nástroj jakoby na to, jak, jak to uchopit, když člověk trošku neví, jestli jo nebo ne, protože samozřejmě potom, je, je roční rok a půl starý mimček, který má to, tu nožičku úplně prostě jako krásnou, prostě patička je, je, v, je v ose tý, toho lítka a tam proč ne, proč, ne, proč ne chodit jako na boso nebo, nebo barefootech. Na druhou stranu potom, když tam vidíte, že ta patička je jakoby víc šilhající, takhle jako právě do toho, jako do toho zborcení, tak tam právě, jak jsem říkal, že ten univerzální návod je mít jako, pevn, jako pevnější patičku a volnější přednoží. To je jako takový, ale zase neberte to prosím jako šablonovitě, berme to jako takový nějaký náhled na to, jak se v tom trošku zorientovat. A jak říkám, vidím trošičku takový, takový limit v tom pohledu, z pohledu určitý tý kloubní nebo tý vazivový jako kvality. Takže asi by bylo fajn, aby to děťátko viděl nějaký odborník a s tím se poradit, jaký boty zvolit. Jako buď to odborník, nebo v dnešní době, co máme zku, zkušenost, tak uh, opravdu ty, ty, ty krámy, které se, nebo obchody, jak bych uh, ty obchody, které se zaměřují na dětskou obuv, tak uh, ten personál tomu poměrně jako rozumí. Jo, a zase je to potom na nějakém usouzení jako rodiče, který tam s dítětem jde, pokud usoudí, že ten, že ten prodavač nebo prodavačka mu říká jako informace jako relevantní, jakože ve smyslu, že mu důvěřuje, tak bych mu ne, jako v tak nevím, proč bych mu nemohl jako důvěřovat. Mm -hmm. No to já jsem se takhle právě snažila jako změřit nožičku svého syna, bylo to teda hodně těžký a vlastně jsem byla strašně dlouho přesvědčená o tom, že má jako hodně širokou nožičku a potom jsme šli tady do jednoho obchůdku Sabina Rich, která vyrábí právě, která změří tu nožičku a vyrábí i boty na míru a vlastně mi řekla, že má jako normální šířku a, a že má dominantní palec, což je prý u nás častý a uh, právě jakoby, když jsem byla v, v běžném obchodě se poradit, tak mi um, nikdo nic jakoby takovýho neřekl, takže, jak jsi řekl, je jako fajn najít někoho, komu jako můžeš, můžeš důvěřovat, protože asi ne každý, hmm. um, každý v tom obchodě je vyložen jako odborník. Jo, to, je, je to ty jsi řekla jako hezkou, hezkou myšlenku, Janě, že ono je to jako ve všem s tou důvěrou. Mm. Jo, že prostě, když já mám nějaké pochybnosti, že, že, mi ten člověk, ať je to obchodě, ale ať je to fyzioterapeut, ať je to doktora, nebo ať je to nevím, hodinář, tak pokud jako ve mně nezbudí jako by, tu důvěru jako ve smyslu, jako že, že, jo, že ty argumenty, který jako by říká, nebo ten pohled jako by na něj, jako, že to není ono, tak potom je nejlepší se poradit s někým jiným, nebo já rád říkám třeba s těma jako fyzioterapeutama, že jako nějaké doporučení někoho někam, jako, kdo, kdo, už tam jako by byl, komu můžete i na základě té reference jako důvěřovat, že prostě to, to, už to jako ve vás budí ten, tu důvěru a, a zase se tam jako dokážete lépe uvolnit i to tělo. Jo? Když člověk prostě jde někam, jako kde mu není příjemně, nebo, nebo když se jako bojí, co má čekat, co, co přijde, že jo? tak už v tom je v nějakém jako napětí, v takovém jako stažení. No a to, to je potom jako jako těžký se v tom tak jako, jako vyznat, ale, ale jak říkám, v úzovkách rada bych jako dal jako na, tu, na, tu, důvěru jako v ty lidi. No. Tak to jsme hezky odpověděl i na moji poslední otázku, mm -hmm. jak najít kvalitního fyzioterapeuta. <laughs> Petře, řekni nám ještě, kde ti lidé najdou, kdyby chtěli i ten tvůj projekt vidět nebo i s tebou konzultovat nějaké své problémy. Mm -hmm. Tak já nejčastěji v ordinaci jsem v Karlíně, kde Pracujeme ve zařízení jako spinézio fyzioterapie a potom vedu ještě jedno zařízení na Praze 2, kde se zaměřuju spíš jako na nebo já osobně jenom jako na, na děti a, a vedu vlastně dva týmy jako lekliv jako, jako fyzioterapeutů s tím, že se snažím uh, jako předat vlastně jako by ty zkušenosti těm, těm mým kolegům a, a zejména i takový ten ten pohled jako na toho člověka jako na, na ten na ten celek s tím zájmem jo, protože vidím, že já rád říkám, že to naše povolání je to nejhezčí na světě, protože my s těma lidma dokážeme nebo trávíme poměrně dost času oproti třeba praktickým lékařům nebo pediatrům a podobně. A, a člověk tam jako opravdu může vytvořit určitý jako vztah a vůbec jako i tu důvěru právě a, a opravdu jako mu pomoct, jo. No a tak, tak to je v rámci jako té, té fyzioterapie a potom jako nedávno je to ještě tak jako v plenkách, v takovém, aktuálně ve fázi jako velkého vývoje, tak je to ten projekt Životní logika, kdy právě je to takový jako přesah k tomu tělu a takovou jako, já rád říkám, že mojí největší motivací, jako spustit tento projekt nebo předávat ty informace jako v tomto projektu, tak jsou právě ty nejmenší, ty děti. Protože, jak jsme se bavili na začátku, že já jsem velký jako zastánce toho, že opravdu jako dítě, které sem přijde, tak je takový jako nepopsaný list a, a v podstatě se do něj replikuje nebo, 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 aplikuje úplně jako vše z toho okolí. A, a samozřejmě, že každý jsme jiný, každý, každé dítě je jakoby jiné a teď, teď jde o to, jakým způsobem my vlastně budeme jako přistupovat nejen sami k sobě, že jo, jako, jakým způsobem budeme pracovat sami na sobě, protože ty děti nám to jako vždycky svým způsobem vrátí. Jo. Teď jsem to psal do jednoho článku, že, že u těch dětí platí také to zlaté pravidlo, co, co zase ještě to sklidíš. No a, a, proto bych to jako samozřejmě přál všem rodičům, ať už jako maminkám nebo, nebo tatínkům, ale, ale potom zejména těm dětem. Jo, protože je to něco, co jako na těch kurzech třeba jako rád na živých říkám, že ano, že jsem dospělej, že já chápu na, jako pohled nás dospělých a proto i třeba vás jako žena, maminek se hodně ptám, abych jako v tom, abych jako v tom byl co, co nejvíce, abych prostě těch informací a těch prožitků a těch, těch neduhů prostě jako věděl prostě co, co, co nejvíc. Takže jsem pochopil ten, ten pohled nás dospělých, ale právě skrze, tu profesi, tu fyzioterapii a ten zájem právě o to děti, tak jsem poznal i ten pohled těch dětí. A ten pohled těch dětí je dost často jako úplně jiný, než ten pohled nás dospělých nebo, nebo, ty představ, nebo těch představ nás dospělých a nebo civilizace. A to je právě to, co začnu s tou teď kůži, jako ve smyslu toho, že, že jsem přesvědčený, že nic víc, než ty děti vlastně jako nemá smysl jako vést je tím životem jako, v, jako té harmonie a v té spolupráci, protože jako když se nám to podaří, tak já si myslím, že jakýkoliv pracovní úspěch nebo, nebo něco takového, tak to je takový jako pomývý oproti tomu, když prostě najednou víš, jakým způsobem, jak, jakým, způsobem komunikovat prostě s tím kloučkem a s tou holčičkou. To je prostě potom jako, to, to je ráj na zemi, že jo. To je prostě to, je to, co je úžasné. Takže tak to je projekt jako životní logika, kde, kde samozřejmě budu rád, když, když prostě koho to bude zajímat. Je to, je to pro lidi, kteří mají o to zájem. Jo? To, to prostě i z, toho, i z, té své praxe, ale i ze svého života jakoby osobního jsem si prošel tím, že nemůžeš, do nikoho, nemůžeš nikoho do něčeho nutit. Jo, že ten člověk prostě musí přijít jako s tím zájmem stejně tak s tím tělem. Když ke mně přijde jako člověk s bolestma zad, tak už tím projeví zájem, že se jich chce zbavit nějakým způsobem. No a, a stejně tak, když člověk chce pohnout sám ze sebou, ať už sám kvůli sobě, anebo právě kvůli těm nejbližším, no tak, tak, je to právě ten zájem toho, toho, něco změnit. Protože ten ta, ta, ta naše, to naše nastavení nebo to, co jsme jako zažili, ať už v bazénu, a nebo doma, nebo, nebo, na fotbale, nebo kdekoliv, tak prostě nás nějak tady utvořilo. Teď tady, jak tady sedíme, že jo? A teď jde o to, prostě jestli, jestli nestojí za to, se trošičku jako vylepšit, když to řekneme, v tom, abychom právě v tom životě měli jakoby víc toho klidu a, a víc té radosti. Takový tý, jako která nás nic nestojí, jo, která není vázaná na, na, na cestování a na zážitky z restaurací a, a, já nevím, co mluvím je o svém životě samozřejmě, že, že najednou prostě, jako když tohleto člověk jako objeví, tak najednou zjistí, že o mnoho méně potřebuje. Bo já bych řekl, že nepotřebuje skoro nic. No, něco, někde bydlet, ať je teplo někde a, a, a přesně a, a, rozumět si s těma nejbližšíma. To je ten největší potom. To je, když, když to tak jako schrneme, to je vlastně ten největší zdroj té naší energie, že jo. Jo, že ten největší zdroj té naší energie, životní energie je to, když já si rozumím s těma svýma nejbližšíma. Jo, a samozřejmě platí to i naopak, že to je největší jako potom vysavač, jako by té energie. A právě ta životní logika je proto, abychom, abychom tu energii právě si mohli jako sami sobě dodávat tím, že si rozumím prostě sám sobě a s těma nejbližšíma. No já se na to budu muset podívat, protože potřebuju dodat velmi mnoho energie, takže věřím, že tam najdu odpověď na to, jak. Petře, moc děkuji za tvůj čas, děkuji za velmi inspirativní rozhovor a Jdu si hned po skončení ulovit termín k tobě, předtím než vyjde podcast, aby ještě nějaký na mě zbyl. Takže moc děkuju a těším se i na osobní zkušenost uh, s tvojí prací. Janě, já moc děkuji za pozvání, bylo to moc fajn, díky. Doufám, že pro vás dnešní díl podcastu byl přínosný. Nezapomeňte kliknout na odběr, ať vám neunikne žádná nová epizoda a určitě taky mrkněte na cukrflíšop.cz. Tak brzy na viděnou.